Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě víte z našeho programu ve studiu Beta Svobodného rádia, je předseda SPD Tomio Okamura. Teď jsem právě zaslechl, že přijíždí dolů autem, takže je tady za chvilku. Ale vy, kteří nás posloucháte, dnes ten pořad bude trošičku jiný. Z programových důvodů musíme končit ve 9:45. To znamená, že my si budeme hodinku povídat a pak i bez přestávky pojedeme na vaše dotazy až do těch 9:45, abyste nepřišli o žádnou hodinu a o žádnou minutu. Takže to je to z programových důvodů a nebude přestávka a jedeme rovnou. Takže Tomio nám tady dorazil. Tomio, vítej, jsem rád, že tě tady vidím. Ano, hezký večer tobě i posluchačům. Tak v první řadě, jak se vede? No tak samozřejmě bojujeme ze všech sil. Ta situace, ale to určitě dneska probereme, tak samozřejmě vláda přichází s dalšími a s dalšími velmi asociálními a negativními návrhy. Teď víte, že oni se snad už úplně zbláznili, protože ministr financí a místopředseda ODS Zbyněk Stanjura přišel včera s nápadem, s návrhem přímo, už ho dali písemně, že chtějí snížit daně loterijním a hazardním společnostem, ale zároveň chtějí zvýšit plošně daně všem českým občanům a firmám, protože chtějí plošně zvýšit DPH, to znamená chtějí zdražit teplo, vodné a stočné, veřejnou dopravu, bydlení. Chtějí zdražit léky, bydlení, ano. Dokonce chtějí zdražit i vstupenky na kulturní akce, ano. A další věci, dokonce i opravy obuvy chtějí zdražit, to znamená, lidé už nemají často ani na nové boty někteří a ani už ty opravy ještě zdraží, ale to už je jenom taková ale jako pelička. Ale loterím a hazardním společnostem chtějí snížit peníze. Já jako podle mého názoru zatím může být i dokonce nějaký, možná nějaké, chtělo by se mi říct úplatek nebo něco takového, protože to přeci nemůže soudný člověk navrhovat. Nebo úplatek, já nevím, jestli je jako zaplacená ta ODS, anebo co tam může být, jako to opravdu nevím. Ale v každém případě už stejný návrh v loni, v tomto volebním období, navrhoval poslanec ODS Marek Benda. To je taky takové, ano. A vlastně snížit zdanění loterií z 35 na 23%. Tuším, že to je opravdu razantně. Ale místo toho chtějí zdanit vlastně běžné občany, zvýšit jim daně. A to dokonce uvažovali, no. To jsem četl, Tomio, co na to říkáte, že zvednou DPH na 23%. No tak to je úplná hrůza, to už jdeš samozřejmě dál, je to tak. Mimochodem já chci my s tím samozřejmě SPD s tímhletím vším zásadně nesouhlasí, to bych chtěl zdůraznit. Mimochodem i ta základní sazba DPH 21% už je nejvyšší ve střední Evropě. Ano. Chci upozornit, Němci mají 19, tady okolí mají 20, tu nejvyšší sazbu a navíc na mnoho položek je tam i třeba nulová sazba. Poláci mají u potravy nulovou sazbu, proto je tam taky, je to jeden z několika důvodů nebo těch několika zásadních důvodů, proč jsou tam levnější potraviny. Ale a Fialová vláda neudělala v tom vůbec nic. My už jsme před více než rokem, už jsem říkal Fialové vládě, ať sníží DPH na nulu. To, že jo, a Poláci to udělali, teď to udělali Portugalci nově, snížili DPH na vybrané potraviny na nulu, jo, a no, takže to bez problémů jde, ale Fialová vláda nechce udělat vůbec nic. A navíc ještě ukázali absolutní diletantství premiér Fiala, který přeci předevčírem řekl, že s cenama potravy nebudou dělat nic, že to vyřeší trh. Jaký trh? Vy přeci kvůli unijním dotacím žádný trh přeci není u potravin a u zemědělství. Není, je pokřivený. No, protože samozřejmě ty unijní země, které si vydupali vyšší dotace, tak mají mnohem více dotované zemědělství, ať je to Německo nebo Polsko, Francie a tak dále. Takže my samozřejmě žádný trh nefunguje v zemědělství a právě tady se ukazuje, že jsou potřeba ty návrhy SPD, aby prostě vláda, my jsme bohužel opoziční strana, ale aby vláda prostě chránila české spotřebitele a český trh. To znamená, je to to snížení DPH, je to například povinný podíl českých potravin, které lze produkovat na našem území.
v těch českých marketech, v těch českých obchodech. A to jsou prostě tady spoustu takovýchhle jako věcí. Posílit samozřejmě produkci českého zemědělství, jo, abychom byli více, více potravinově soběstační a měli schom zajištěnou potravinovou bezpečnost. Tohle to všechno je, ale Fialová vláda, ale i Andrej Babiš, jo, šli na ruku v tomhletom Bruselu, Berlínu a samozřejmě v tomhletom jsme, Česká republika samozřejmě teď nemůže konkurovat, takže to je potřeba, aby bylo SPD ve vládě, abychom to nastavili. Mimochodem stejně jako to mají nastavený Němci, Poláci a třeba Francouzi, to není žádná novinka. No, akorát, to je ještě horší, Tomio. Oni mají naši sadaři tak postavené podmínky. Já jsem viděl videa v televizi, to dokonce ukazovali. To jsem si pustil náhodou televizi a oni tam zrovna byl ten shot, tak že sadaři likvidují naše ovocné sady, protože na nich prodělávají. Protože oni teďka jak zdražili ty opatření, ty postřiky a všechno, tak ono se jim to nevyplácí, tak my budeme tady, oni jsou nuceni likvidovat sady. Já jsem viděl, jak tam vyrvávají stromy, sad velikej, a budeme jabka, který tady rostou úplně normálně, no, tak budeme kupovat z Holandska, z Alžírska. No a to ještě mnohem dražší, protože ty český jabka jsou samozřejmě levnější, když jsou na trhu, než ty jabka z dovozu. A týká se to i další komody, tak je to květák a další. A takže to přispěje tam dalšímu zdražení, takže vidíte, jak ta Evropská unie škodí. Ne, že neškodí. A kvůli Evropské unii máme drahý energie, protože Fialová vláda jde na ruku Berlínu, no takže to tam exportuje, místo a přitom máme přebytky elektrické energie, levné elektrické energie. Opět je to unijní pokřivený trh, u cen potravin to vidíte, u cen tepla, teďka vidíte, ne, u cen bydlení jsem chtěl říct, to je to všechno, to zateplování, ty normy přehnaný. Takže opravdu ta situace je velmi špatná kvůli Fialové vládě. To ano, máš pravdu, že například vládní hnutí STAN navrhuje zvýšení DPH dokonce na 23%. Ty se úplně zbláznili. Znovu zdůrazňuji, že v okolních zemích mají maximální DPH 20%, tuhletu základní sazbu. Takže podívejte se, jak ty české vlády vlastně rozkrádají doslova ty peníze všude možně. A přitom dluh šíleně roste. No přitom dluh roste a vybírají od našich občanů více, než je v okolních zemích. Pozor, tohle je prostě selský rozum, že tohle to je 1+1=2. To znamená, ta Fialová vláda musí prostě skončit a musíme, já jediný, co můžu, prostě znova apelovat, prosím, o podporu SPD ve volbách a abychom toto, mimochodem, já jsem o tom nikdy tady sám od sebe nemluvil, teda mě úplně překvapil teďka ten, mě to teda nepřekvapilo, já už jsem to slyšel, že to říkal, ale ten pan Reichl z toho hnutí pro řekl teďka na besedě, zopakoval na besedě v Děčíně a byli tam novináři, jsou tam i články, Reflex další, že odmítá vystoupení z Evropské unie a že členství v EU, České republiky v EU je v pořádku. Takže to jsou přesně ty vyjádření, které právě ukazují ten rozdíl mezi SPD a tady to přímo mám. Reichl v Děčíně přiznal, že nechce z EU ani blokádu budov, nechce z EU, jo? Takže už to říkal v minulosti. A on to dokonce, jeho první místopředseda, pan taky advokát Petr Vace, jak se jmenuje, tak a mě to poslali naši posluchači, mám to na mailu, on o tom mluvil u Bobošíkový, ano, tý televizi. Ano, tenhle ten pán to říkal taky v minulosti, ano. Není pro vystoupení z Evropské unie, a není, neumí si představit, že bychom nebyli součástí NATO. Ano, a jako nechce z EU. Nechce takže z EU. Já rozhodně nebudu jako tady někoho kritizovat, v tomto drolit nějakou scénu. Jenom to konstatuju, abychom to všichni slyšeli. Je to stejný, je to vlastně zásadní rozdíl mezi hnutím SPD. Kdo se ptal, jaký je rozdíl, protože já program té strany prosím nikdy neviděl, ale já jsem věděl, že se to dozvím dřív nebo později a vidíte, ani to tak netrvalo. Takže vidíte zásadní rozdíl. Hnutí ANO, to má úplně stejný postoj Andrej Babiš,
odmítá referendum o vystoupení z EU a říká, že má, že Česká republika má být dál v EU, že je to v pořádku, že EU podporuje. Ano, tady pan Reichl hnutí pro, i tady ten místopředseda Vacek jasně opakují, Česká republika je pro, že jsou pro unijní stranou, jsou pro Evropskou unii. Takže jenom říkám, že to je zásadní rozdíl mezi SPD a těmi jinými stranami. A já si myslím, že ten rozdíl je úplně kruciální, že to zásadní okamžik, kdy právě je to zásadní rozdíly, že my samozřejmě rádi budeme na dobrý věce spolupracovat i s hnutím, ano, vyzývám tomu Andreje Babiše, on nechce spolupracovat, on radši chce spolupracovat se SPD, s ODS teda, ale znovu zdůrazňuji tento rozdíl, mě to zaujalo, že už jsem to slyšel po druhé a teď si připomněl, kde jsme to slyšeli poprvé, že to pro toho pana Reichla je pro unijní stranou a říkají, že Česká republika má být v EU. My říkáme referendum vystoupení z EU a říkáme, že by bylo lepší vystoupit, protože do budoucna samozřejmě to pro nás bude jako velmi výhodné v té EU, nebýt ona se stejně rozpadne. Bude to totiž ty Evropské unie stále horší a horší. No tak to vidíme. No tak už vidíme, jak je všechno drahý. Vidíme, to znamená, je tady jasně vidět pro voliče, kdo má jaký program, takže znova se potvrzuje, SPD je jedinou euroskeptickou stranou na politické scéně, jedinou, že jo, a vlastně ten občan, který nemá rád Evropskou unii, chtěl by referendum vystoupení z EU, chtěl by, aby Česká republika byla samostatnou zemí, která bude spolupracovat se všemi zeměmi, klidně co nejhlubší spolupráci evropských zemí, to my říkáme naopak, volný pohyb osob, samozřejmě evropských zemí, že jo, ne migrantů, kapitálu, služeb, proč ne, že jo, ale ty zákony si musíme určovat tady a musíme spolupracovat se suverénní zemí, takže SPD je jediný s tímto programem a vidíte, že volba těchto jiných stran, případná volba, tak to je volba pro unijní stran. No, to je stejný jako Fialova vládní pětikoalice z tohoto, ale ta členství v EU a ten euroskeptický pohled nebo pro unijní pohled, to je zásadní, chci zdůraznit. To je zásadní rozdíl vůbec pro naše životy a pro budoucnost. Protože jak vidíte, to EU nám tady zdražuje úplně všechno. Od potravin máme problémy s potravinama, nejsme soběstační, byli jsme soběstační v 90. letech. Je to problém s energiema, zakazují nám tady. Bude problém s pohonnými hmotami. No jasně, zakazují nám i tady těžit uhlí, zakazují nám tady dostavovat jaderné elektrárny. Vždyť to jde od 10 k 5. Česká republika není země, která má dostatek větru a prudkých řek, abychom mohli tady mít energii z vodních elektráren a z větrných. Mimochodem, teď na to upozornila i státní podnik, ta energetická soustava přenosová. Udělali analýzu, že Česká republika, protože Fialová vláda i Andrej Babiš odsouhlasili ten Green Deal, že Česká republika se tuším od popříštího roku pomalu začne stávat dovozcem energie dokonce. Ano. No, protože nemůžeme vlastně navyšovat kapacity našeho jádra a utlumujeme uhlí, že jako tak, přestože ho máme ještě na 50 let, mimochodem uhlí je taky obnovitelný zdroj, akorát, že to trvá déle, že jo, to si řekneme. Nehledě na to, no. Teď si mi připomněl, u nás se budou zavírat uhelné elektrárny, no. V Německu jsem se dočetl, že otevírají znova doly. No, že chtějí dotěžit, ano. Protože no, to chtějí dotěžit a to budou dávat do uhelných elektráren. To jsem taky slyšel. No. Ale budou zavírat jádra. No, jo, takže ekologičtější elektrárny. Přesně, takže teďka jenom jsem trošku odbočil, ale svým způsobem myslím, že se to tady vyjasnilo na té opoziční scéně opět. Že kdo je teda pro unijní, kdo není, a myslím, že je to zásadní rozdíl. Mimochodem, tady bych dodal, že hnutí ANO o víkendu, teďka přes víkend zveřejnilo, že připravili svůj návrh zákona o referendu. Zákon SPD už tam je a dokonce už v prvním čtení se o něm, ano, a teď i s prvním čtení se o něm jednalo, ale byl právě odmítnut loni v březnu ten zákon SPD o referendu a hnutí ANO, paní poslankyně Válková, bývalá ministryně spravedlnosti, říkala, že hnutí ANO nesouhlasí s návrhem zákona SPD, protože je tam možnost hlasovat v referendu o členství v EU a v NATO. Tak na co potom budou? Ale pěti koalice, ta teda řekla, že nechtějí referendum vůbec, tam na rovinu vystoupili, takže nám to odmítli, ten náš návrh. Jo? A zabrzdilo se to v prvním čtení, který ještě ani neskončilo ve sněmovně. A teďka hnutí ANO odhalilo svoji tvář, ale to jsme věděli všechno. Přeci jsme to všichni věděli. A navrhli její zákon o referendu, kde právě doslova zakazují hlasovat o tom, o členství ČR v EU a v NATO. To znamená, opět vidíte jasný rozdíl, takže hnutí ANO, tady to pro toho pana Reichla, to jsou pro unijní strany, které chtějí pokračovat v politice Evropské unie a říkají to na rovinu. A SPD je jediné,
které říká, že chceme referendum vystoupení z EU, a já v takovém referendum bych hlasoval pro vystoupení, jenom to říkám jako na rovinu. Takže já taky. A mimochodem líbí se mi i rakouský model takové té neutrality, že jako zajistit si svoji bezpečnost různými bilaterálními smlouvami, když teda už mluvíme o tom NATO, jo? Ale takže jsem chtěl jenom toto zdůraznit, takže když se mě lidi ptali, jak to teda je tady s tím pro a takhle, já jsem na to neodpovídal, protože já prostě nekritizuju nikoho zbytečně nechci vymezit, já chci spolupracovat s každým, protiv teďka je problémem je Fialova vláda, no ale tady už, a tady se nám jasně ukázaly programové rozdíly, takže vidíte, že je to pro občany úplně jasné, kdo je kdo, a já nikoho nekritizuju, prostě ti lidi mají takový program, tak prostě si to vybrali svobodně, jaká strana si vybere svůj program, to je jejich věc, ne? Že, ale my říkáme, že jako ten názor na EU jasný, a já myslím, že euroskeptický volič, že myslím, že se to úplně vyjasnilo. Tak já teďka jdu k otázce, kterou jsem se položil Jirkovi Kobzovi minulý týden, ale u nás došlo u našeho providera k výpadku, tady celá ta oblast vypadla, takže jsme ten pořad nemohli dovysílat, protože nám vypadl internet. A na tu otázku nemohu zodpovědět. Je to otázka, kterou mi často lidi píší a tvrdí a říkají, jednalo se o to mimořádné zasedání o odvolání paní Pekarové z funkce předsedkyně sněmovny. Tak mi tady píší, říkám to, co mi píší lidi, ANO má 72 poslanců, SPD má 20 poslanců. Pro odvolání paní Pekarové z funkce místopředsedkyně hlasovalo celkem 72 poslanců. Otázka od posluchačů byly asi 3 nebo 4 zněla. Jak hlasovalo SPD? Tak je to, že má tam 72 poslanců, ANO hlasovalo podle nich pro odvolání. A 20 poslanců SPD nehlasovalo. No myslím, já kdyby. Úplně, když jsem tohleto slyšel, tak teď já jsem myslel, že jsem nějakým absurdistánu, jo, protože... Jenom vyskočím do toho, co jsou lidi, kteří si nečtou ty sněmovní tisky toho hlasování. Ale to je jedno, jestli v podstatě čte, nečte, jak si někdo vůbec může myslet, že 20 poslanců SPD není jako v práci, nebo ve sněmovně, nebo že tam nejsme, nebo já jsem to by nepochopil tohleto. Vy jste nehlasovali. No, já mám Andrej Babiš, má nejhorší účast ve sněmovně ze všech. Já mám naopak s předsedou stran tu nejvyšší volební účast ze všech. Tak to se mě... Účast... Při hlasování, ano. Ano. Takže něco úplně jsem jako šokován, že vůbec někdo si tohleto o mě může myslet. A že si o ANO, který má naopak Andrej Babiš nejhorší účast na hlasování, takže si snad můžete takovýho něco myslet. No takže si nalijeme úplně čistého vína. Takže kdo na tom hlasování nebyl? Andrej Babiš tam přeci nebyl na tom hlasování. Nebyl tam. No, ano. A dokonce nebyl ani omluvený. Ano. No, on se ani nepřihlásil. Ano. No, takže... Takže tam koukám, že z těch poslanců, ano. Takže poslanců, ano, je 72. Fyzicky bylo přítomno a hlasovalo 56. Že jo? Poslanců SPD je 20, 4 nebyli, řeknu vám proč, Jaroslav Bašta byl nemocný, Radim Fiala byl na zahraniční cestě a zbylí 20 také měli zdravotní důvody. Takže my jsme nebyli, já jsem tam samozřejmě byl, to tady vidíš, jo? Ano, vidí, jo? Každý vidí, se může vidí. Podívat na oficiální hlasování ve sněmovně na internet, já ti ho teďka jsem tě vytáhl. To znamená, z 20 poslanců SPD tam bylo 16, včetně mě, jo, a z 72 poslanců ANO, ano, tam bylo pouze 56, takže 16 chybělo. Jo? Včetně Andreje Babiše, který ani nebyl omluven. Andrej Babiš se vykašlal na hlasování o odvolání Pekarové Adamové. Takže SPD... Takže ten, kdo se na to vykašlal, není SPD a Okamura, ale je to naopak Andrej Babiš, je to přesně naopak. To jako, opravdu já jsem až jako tak zdravě rozčilen, protože já, který jsem tam poctivě, tak teďka někdo říká, že SPD, je to přesně naopak. Že to tady máš. Čtyřikrát více poslanců ANO, nehlasoval, vykašlal se na to hlasování. To znamená, že z těch 16 poslanců SPD... No?
No, hlasovali všichni pro odvolání. 16, který tam byli. No, to vidíš, ty to vidíš. Právě na to koukám, to každý se na to může podívat. 63. schůze, 35. hlasování. 4. dubna 2023, 21:27 večer. Každý se prosím podívejte na oficiální stránky sněmovny. Takže já jsem opravdu, jako mě to teda jako nemile překvapilo, jestli tohle to vůbec může někdo myslet, a děkuji za ten dotaz. No, takže ten, kdo oni, se... oni vědí, že 72 poslanců má ANO, no ale... SPD 20, tak čekali, že pro odvolání Pekarové bude hlasovat 92 poslanců. No tak většina z těch, kteří tam chyběli, drtivá většina jsou sana. Ano. A dokonce Andrej Babiš se na to vykašlal. A ani se neomluvil dokonce z toho hlasování. No takže to si řekněme na rovinu. Takže já opět, já nebudu tady zbytečně někoho kritizovat, já myslím, že posluchači si udělají obrázek o tom sami. Já chci s hnutím ANO spolupracovat proti Fialově vládě. Andrej Babiš spolupracovat nechce, jak víte, jako jo, takže vždycky občas někde čtu, že spojte se s ANO. Vždyť oni se nechtějí spojit, oni nechtějí spolupracovat, já jsem opakovaně vyzýval, aby jsme společně podali třeba tu ústavní stížnost proti valorizaci důchodů. No jasně, jako, takže jako... Jinak mimochodem, jak to vypadá? Přeci se nemůžu vlamovat do zavřených dveří, takže já chci spolupracovat. Jak to tomu vypadá s tím, no, protože... ústavní stížností? No, podle... Je to tam podané? Ne, hnutí ANO podle mě nepodalo ještě. Nepodalo. No, hmm. Ale to, přitom my to máme nachystaný, tak ale dobře, no. Ale vlastně málo, vy potřebujeme 42 poslanců. 41 poslanců, je to potřeba na 27. Takže k tomu hlasování odvolání Pekarové Adamové, tady jsem ti to schválně, ty ano, to máš ano, před očima, tu sjetinu ze sněmovny, je to online, takže ten, kdo tam nebyl, jako naopak SPD tam bylo, včetně mě, a ten, kdo tam nebyl, jsou poslanci ANO, včetně Andreje Babiše tam nebyli. No takže to je asi takhle výsledek a takže ten úkol skutek utek a když má přijít činy, tak ty činy nejsou, tak to rozhodně nejsem já. Jasně vysvětleno, jak to s tím hlasováním bylo. No tak to je ani to bylo všem. No, teď je to tady úplně jasný. Tak a jdeme na další otázku. Jestli si to může okamžitě dohledat na stránkách sněmovny. Proto jsem přečetl všechny údaje k tomu. No. Jdeme na další otázku. No. Když už jsi zmínil o tom, že Stanjura chce zdražovat všem lidem všecko podle komunistického Bilakova F, no. Jo, tak co říkáš na to, že se bude rušit spoustu pošt? Já ti řeknu příklad. Já jsem si dneska byl vyzvednout ve Staré Boleslavi zásilku o uložení zásilky, rozsudek soudu. I když jsme se odvolali přímo do rozsudku, tak ten soud musí poslat rozsudek. A takže já si proto pojedu až poslední den, když si to mám vyzvednout, to je 17. v pondělí. Ale já jsem se tam dozvěděl hroznou věc. Jedna z pošt, no, která má být rušená, je pošta ve Staré Boleslavi. Je to městská část Bratislava, Stará Boleslav, kde je asi 6 tisíc lidí. Ano. Možná už víc, protože se tam hodně staví. A je tam jediná pošta a ta bude ještě zrušená. Je to jenom proto, že ta pošta je na soukromém vlastnictví jiného, ten majitele areálu. Takže to budou jako vypovídat. 6 tisíc, možná víc tisíc lidí budou muset jezdit do Brandýsa, kde je taky jedna pošta a má 14 tisíc obyvatel. Já si neumím představit, jak to tam bude. Ale je to na, to mimo, ono to je na starostech a na radnicích. Tady na Velké Dobré je to městec o 15 lidech a Česká pošta jim řekla, že jim bude tu poštu rušit. Hmm. Ale tam mají dobrýho starostu nebo místo starostu. A ten udělal takový, ty ho znáš, ten udělal takový čoro, zajel si na ředitelství ty pošty. No jak myslíš, že to dopadlo? Zatímco ve Staré Boleslavi 6 tisíc lidí bude bez pošty, 1500 lidí na Velké Dobré poštu budou mít, protože si to dokázali vybojovat. Tak, ale mě by zajímalo, co říkáš na ten návrh. No, dokázal to vybojovat pan místostarosta, který, jak víme, sympatizantem tady náš. Sympatizantem, voličem. Ano, který je voličem SPD. Který je voličem SPD. Ale jsem rád. Co říkáš na to, na ten návrh, že se budou rušit ty pošty?
Tak já už jsem se k tomu vyjadřoval, pro nás je to úplně nepřijatelný návrh. Hnutí SPD odmítá rušení poboček českých pošt a propouštění těch provozních zaměstnanců. Ano, management nepropouštějí ani jeden. No a navíc tak, když víme, jak ten předešlý ředitel České pošty měl plat 8 milionů korun ročně. Ano. No jako, za to by šel najmout rakouský anebo německý manažer, kde je ovšem pošta v zisku, že jak víme. Dokonce i polská pošta je v zisku. No takže podívejte se, jak se to tady vede. Samozřejmě, pojďme si říct jako k té poště krátce stručně. Pošta byla v loni ve ztrátě 1,5 miliardy korun. No, ale tady se říká, ty politici vládní říkají, že jsou neschopní, samozřejmě Vít Rakušan, předseda STAN, v životě neřídil žádnou firmu, větší nic, žádný úspěšný projekt nikdy neměl, který by vybudoval třeba v podnikání, no a on řídí Českou poštu, že jo, protože to, ona spadá pod ministra vnitra. No takže vyměnili dozorčí radu politicky, no a tohle je výsledek, že hrozí insolvence. No miliarda, vy řeknete miliarda a půl ve ztrátě, no ale ta pošta má ale za úkol zajišťovat i ztrátu. To ví ty služby pro občany, to zná ano, na malých obcích, aby si mohli lidi vyzvenout důchody, jsou tam checkpointy, aby si mohli ověřit podpisy, věci, rejšíky a podobně, takže to určitě nejsou ziskové služby, ale od toho ten stát je, aby ty služby občanům i v těch odlehlejších oblastech přeci zajistil. A teďka miliarda a půl. No takže na Ukrajince dala vláda za uplynulý rok přes 50 miliard korun. A teď nemají miliardu na zajištění služby pro občany. Teď říkají, teďka okradli důchodce o valorizaci důchodů, protože prý není 19 miliard na důchody. Teď chtějí zvyšovat plošně všem občanům zdražovat, tím, že budou zdražovat DPH, řekli, že z toho vyberou 24 miliard. Takže na Ukrajince je přes 50 miliard. A pak sdírají z kůže všechny naše občany. A to na ty Ukrajince dávali i na dluh. A to není, že já tady se rozčiluju Ukrajinci na Ukrajinci. Já vám to jenom porovnávám. Já jenom nastavuju zrcadlo, že peníze jsou. Ale Fialová vláda je prostě dává jinam. Jo, jako dává je prostě na cizince a na zahraniční zájmy. Takže a ještě se chlubí ve světě tím, že k poměru k HDP České republiky a k počtu obyvatel, že prý jsme na prvním místě dokonce na světě v pomoci Ukrajině. No a naši lidi nemají peníze. Co, ty jste zbláznili? To je jak z výsén úplně. To říká premiér Fiala, ale co říká, Jak těma poštama, to jsme zásadně proti. Navíc je to nesystémový, dávám ti za pravdu, protože já jsem byl například, teď jsem byl na Moravě, tak jsem se informoval na situaci v některých městech, typově třeba tři pošty ruší, ale ty, které jsou bezbariérový, tam mohly maminky s kočárkama, důchodci, si prostě vozíčkáři a podobně, nechávají tam bariérovou, kde dokonce tam, kde jsou listovní zásilky a důchody, se musí až do druhého patra, až do druhého podlaží. Mimochodem i do toho prvního už jsou schody tam. Ruší pošty, kde je parkoviště, kde se lidi mohli přijet. A úplně to nemá to hlavu a patu, je to prostě špatný od začátku. A hlavně ty pošty není vůbec potřeba přeci rušit. Samozřejmě může za to i předešlý ministr a předseda ČSSD Hamáček, může za to Rakušan, protože třeba ty zásilkové služby, vydělávají na ně miliardy tady ty ostatní firmy, PPL, DPD a další. Mimochodem původně českou PPL koupila německá Deutsche Post. Že jo, takže tu má německou poštu a za loňský rok viděl 800 milionů, to je skoro miliarda. To znamená, všichni vydělávají a Česká pošta pod vedením prostě neschopných politiků prostě vydělat není schopná. Já myslím, že už to opravdu stačilo. Je to další střípek do mozaiky Fialovy vlády a musí prostě odejít. Samozřejmě, tu poštu měla řešit i Babišova vláda předešla. A Andrej Babiš to taky neřešil, že jo? To si řekněme na rovinu, že jo? Tam se tě, Tomio, to je moje spekulace, ale zeptám se na tvůj názor. Není toto první krok k privatizaci, tedy prodeje pošty? No, o tom, jako takové? No tak to přeci jsem na to upozornil v televizi a Bartoš, který byl se mnou před 10 dny v partii na Primě, ministr Bartoš, předseda Pirátů, řekl, že žádná privatizace nechystá. Zároveň tam přiznal, že tu ziskovou část chtějí z toho udělat akciovou společnost. No tak to známe, jak to pak chodí, že jo? Ano. Jo, to je přeci byl vždycky první krok už té privatizaci, buď k částečné, nebo k úplné. Jo, takže to jsou velmi nebezpečné trendy. Proč to chtějí vydělovat, já to nechápu. A jako to nám nikdo nezdůvodnil. Ještě chce teďka Vít Rakušan, Fialová vláda chce ještě dát, chce ještě Biankošek 8 miliardy korun na restrukturalizaci pošty. Vůbec neuvedl,
Co s tím chce dělat? Mimochodem za těch 8 miliard korun by šla koupit ta PPL zpátky, aby to bylo ziskový v České republice. To jsou prostě opravdu neuvěřitelný, jako podle mého názoru by to šlo koupit, že to je neuvěřitelná částka, úplně 8 miliard, že jo? Jo, to je neuvěřitelná částka. To znamená, to bychom mohli si koupit ziskovou tady zásilkou v firmu, která tady vydělává miliardy a jako je to... Ale ona je totiž spolehlivá na rozdíl od České pošty. Ale ještě... No za těch 8 miliard bychom si to mohli koupit do té pošty zpátky s tím managementem, to prostě je neuvěřitelný. Připomenu naši posluchačů, ty jsi zmínil Hamáčka. Ministr vnitra, bývalý ministr vnitra v Babišově vládě je Jan Hamáček, totiž udělal veliký svinstvo. On zrušil nákladovou dopravu, to jsou ty velkokapacitní auta, která byla v režii pošty, tak to zrušili a udělali smlouvu se soukromými dopravními společnostmi, takže ta pošta, když spočítala náklady, když se ekonomové, to jsem četl, spočítali náklady na tu vlastní dopravu, tak byly poloviční než ty náklady, které si kupuje tu službu od ty společnosti. Takhle hospodaří naši ministři. Takže na té situaci 0,5 miliardy ztráta má velkou vinu i pan Hamáček. No a já jsem si... No ČSSD. No ČSSD. Ale zdůrazníme, že to byla koaliční vláda ANO a ČSSD, takže na to ani hnutí ANO nedohlédlo, mělo tam náměstky, ano. Jako mělo tam svoje lidi prostě ve vládě, všude možně poradce, takže na to mohli upozornit a vykašlali se na to taky. No. To samý se bude, jsem se četl, že se bude muset zvyšovat poplatek pro televize a rádia, protože už řadu let nebyl zvyšovaný a že už zkrátka ty poplatky nestačí. Namísto toho... No to říkal prezident Pavel, přeci říkal otevřeně, že prosazuje zvyšování koncesionářských poplatků. No to je taky neuvěřitelný. Namísto toho, aby oni si osekali ten moloch, tak chtějí víc peněz. No, je to něco neuvěřitelného. Ale ne, to ne, sosá tady každý. Jenom ještě u toho Pavla připomenu, že přeci říkal za A, že prosazuje přijetí eura, prosazuje přijetí Ukrajiny do NATO, takže ten nás jenom má zatáhnout do války. Ano. To je jako já Ukrajinu nechci v NATO, ani do budoucna. No a pak mluvil o tom, že chce zvyšovat koncesionářské poplatky. Ano. A pak ještě podepsal to okradení těch důchodců o tu valorizaci. Takže si myslím, že jako je ve funkci asi měsíc a půl. Já myslím, že přesně víme, jako za koho kope, ale za občany to evidentně není. No. Ale teď, když jsi říkal o tom Pavlovi, o tom zatahování do války. Co říkáš na to, že vyhlásila Černochová, ministryně války, mimochodem ta ženská je hrozná, vizuálně. Tak ale za to ona nemůže, ale za to, jak se chová, může. Tak vyhlásila zkušební odvody u lékařů. Že prý to, a hned to okecávali, že to bylo pravidelné. Já jsem četl vyjádření předsedy lékařské komory Kubka a ten Kubek, to je sluníčkář až do aleluja, a ten řekl, že za posledních od zrušení základní vojenské služby a od přechodu na profesionální armádu, tak žádné takové zkušební odvodové tréninky nebyly. Potvrdil to další člen České lékařské komory, jo, nějak předseda těch doktorů. Tak k čemu tohle to všechno vede? Vzhledem k tomu, že se tady dělají zákony, že bez sněmovny můžou vysílat vojáky do zahraničí a bez rozhodnutí sněmovny mohou... My jsme hlasovali proti, samozřejmě. Samozřejmě. Tak není to Tomio příprava na to, aby se ty naši kluci odvedli jako kanonen futr a poslali na Ukrajinu, protože tam jim docházejí lidi? Tak já si myslím, že je to úplně jasný a já začnu ta od konce. Ano, podle našeho názoru, a mám tady stanovisko k tomu před sebou našeho experta na obranu Radovana Vícha, jak víte, tak to je vlastně, má střední vojenskou školu, vysokou vojenskou školu, pracoval na generálním štábu, pracoval i v Bruselu, pracoval v Mali, všechno možný, prostě velmi zkušený voják, plukovník ve výslužbě, dneska už je druhým volebním období naším poslancem. Mám tady od něj kompletní stanovisko odborné. A ano, podle našeho názoru současná vláda Petra Fialy připravuje Českou republiku na válečný konflikt. Chtějí nás zatáhnout do války, my SPD samozřejmě to odmítáme. Dokonce ministryně obrany Černochová hovoří o tom, že jsme již ve válce,
a že válka na Ukrajině je naše válka. No tak s tím nesouhlasím, to není naše válka. A mimochodem i premiér Fiala říkal už v loni, že Česká republika je ve válce. To je normální šíření poplašné zprávy, podle mě. Čímž naplnil skutkovou podstatu šíření poplašné zprávy. Že my ve válce nejsme. No to je úplně šílený. Teďka k těm odvodům. No tak musím říct, že pan prezident lékařské komory Kubek má v podstatě pravdu. Jo? A že ten, kdo tady prostě lže nebo prostě dělá tady chaos, když to řeknu nějakým slušnějším výrazem, mírnějším, kdyby ho chtěl použít, tak je to právě ministryně obrany Černochová, která je prostě válečná aktivistka a evidentně už jí to nějak zatemnilo, tu už prostě nějaký prostě aby se chovala prostě normálně. Takže jaká je ta situace? Zrušením základní vojenské služby v roce 2004 zároveň zanikla zákonná povinnost odvodu všech, kterým bylo v tom roce 18. Od té doby se mohou provádět odvody branců pouze v případě parlamentem odsouhlaseného stavu ohrožení státu anebo válečného stavu. Ani jeden tento stav tady není. Ministerstvo obrany pořádá zpravidla každý rok, teď od té doby, co se zrušily ty odvody, tak pořádá zpravidla každý rok podle plánu cvičení takzvané cvičení s cílem výběrové mobilizace některého válečně rozvinovaného anebo vytvořeného útvaru. Toho armádního. Cílem je prověřit, jestli předurčení vojáci jsou vůbec u takového útvaru schopni po zdravotní stránce jednotlivé funkce vykonávat. Posledním z odvodů v roce 2004, posledním lidem, kteří ještě absolvovali odvody, to byl ten rok 2004, tak je dnes 38 let a není známý jejich zdravotní stav, těch, kteří jsou v tomto případě povoláni na taková cvičení. U komisí, které řeší nástup povolaných, je proto důležitý posudek lékaře, tedy jestli jmenovaný má zdravotní stav způsobilý a je způsobilý absolvovat takové cvičení. A teď podle těch našich informací, jak to teď probíhalo od toho roku 2004 v armádě pod vedením ministerstva obrany, tak taková cvičení probíhaly za velmi zřídka. A pokud vůbec, a pokud proběhly, tak spíše to bylo formálně, tedy bez účasti doktora. Jo, takže se vůbec nehodnotil ani zdravotní stav. V každém případě, podle našeho názoru, pakliže ministerstvo obrany, paní ministryně Černochová, chtěla vlastně ten způsob povolávání nastavit tak, povolání doktorů k těmto odvodům, ho takto nastavit, tak měla prostě přestihu informovat Českou lékařskou komoru a požádat je o součinnost a nikoli vyzývat k účasti v této komisi jednotlivé doktory. Co se samozřejmě dotklo, ta nesystémovost, ta chaotičnost, vlastně ta svým způsobem, to je přesně ta Černochová. Ona je arrogantní, přehlíživá, nerozumí tomu, jo, a samozřejmě, když se to dotkne nějaký větší skupin, tak ta se ozve, že jo, jo, že to takhle nejde dělat. Takže za A to svědčí tenhle ten nekompetentní postup, svědčí za A o špatném řízení ministerstva obrany, kde prostě ministryně Černochová je diletant, která nikdy vlastně vojákem nebyla logicky, ani se tomu ní nevěnovala. No a samozřejmě svědčí to o tom, tyhle ty kroky, že Fialova vláda nás připravuje na válečný konflikt. Jo, jako, což by znamenalo konflikt s Ruskem a to my rozhodně nechceme. Jako, jo, to znamená, já nechci. Proč nás do toho zatahujou? Mě to, jako Ukrajináci to vyřeší prostě s Ruskem a nás tady... No, rozhodně to není naše válka. No. Česká válka není ve válce, ať nás do toho ani netahá. Já žádný válce být nechci. A nechci, aby ani Češi byli prostě posíláni do nějaký války Ukrajiny s Ruskem. Jako, ale, se zbláznili. Dvě věci. Už o tom mluvil i před časem. Jako první vypustil balónek zkušební náčelník generálního štábu Řehka. To jsme se o tom bavili. No, já si v lednu, no. A teďka výběrová mobilizace. Teďka to v podstatě pokračuje. Ale ono to je i v tom Německu, protože já jsem viděl z video, kde Němci tam měli transparenty, demonstrovali, das ist nicht unsere Krieg, toto není naše válka. Ano, ano. Jo? No. Takže, a další, to, co říkáš tomu o tomu? No, ještě jsem chtěl dodat, to znamená, jako za SPD, když řeknu stanovisko, tak SPD chce mír a normální život a nechceme bídu a válku. A my nechceme prostě účast ve válečním konfliktu. My prostě se žádného válečního konfliktu, my vůbec nechceme, aby se Česká republika účastnila. Jo, jako, takže to je potřeba opravdu zásadně odmítnout. Ještě tady existuje a vojenští odborníci to vědí, to mi potvrdili ty analytici vojenští,
že existuje takzvaná doktrína Steel Rose, železná růže. A je to vypracovaný plán válečného konfliktu NATO a anglosaského světa s Ruskou federací, kde se počítá s nasazením pro Českou republiku 70 tisíc vojáků bez trénu, bez polní nemocnice, bez zpětných dopravních cest. Zkrátka kanonen futr. No, to je úplně šílený, jo. Takže uvidíme, jak to bude do toho. Ne, a navíc, to je... až tomu, to jsem se tě chtěl původně zeptat, že už teď přiznal to na Slovensku premiér v demisi Heger, u nás se o tom taky už mluvila o tom Černochová a mluvil o tom i Řehka, myslím, že se počítá s vysláním, Slováci tomu říkají asistenčních jednotek a u nás tomu říkají jednotky na ochranu vojenské policie, na ochranu humanitárních konvojů. Přesně, jako my s tímhle nesouhlasíme, o tom se jednalo ve sněmovně, my s tím prostě nesouhlasíme, my prostě nechceme, aby se naši vojáci vůbec účastnili téhletý války. To prostě my nechceme, aby Česká republika byla zatahovaná. Mně se líbí opravdu rakouský přístup, jako který se prostě nenechávají zbytečně někoho zatahovat. Vidíte, je to prosperující, krásná země, jo, a myslím, že tak to je. Mimochodem, já ještě teda zmíním, jak jsme mluvili v úvodu, jo. Samozřejmě, já si myslím, že je v pořádku demonstrovat proti Fialově vládě. Ostatně, my jsme měli teďka demonstraci před 14 dny v Ostravě, bylo plný náměstí, tisíce lidí, myslím, že i posluchači Svobodné rády a viděli ty fotky z toho náměstí. Viděli jsme, ano. Teď chystáme další demonstraci v Liberci, v nejbližší době oznámíme termín, jo, teď to dáváme dohromady. Dej mi to vidět, abychom to mohli. No, podle mě ten termín oznámíme ještě do konce týdne, bude to v květnu. Chystáme další demonstraci ještě teďka na jaře, v dalším městě, to taky oznámíme. Teď se chystáme, SPD bude dělat naši poslanci, budou tam vždycky tři poslanci, ti známější vždycky taky, když budu moc já, ale bude to hodně na těch našich, protože naši poslanci jsou často mnoho z nich je v televizi pravidelně, tak budeme po celé republice, rozjíždíme besedy pro občany, samozřejmě zdarma úplně, kde se můžou na všechno zeptat, poradit se, bude to v sálech a podobně, to znamená, SPD je velmi aktivní, děláme i ty demonstrace, ale proč o tom mluvím? A moc děkuju za účast a já samozřejmě v Liberci budu osobně, že jo, samozřejmě opět, bude tam řada zajímavých hostů. Vystupují nám tam i odborníci na těch demonstracích, jak víte, pan Jandejsek, pan Štěpán a tak dále. Pan Novesky byl potvrzen, náhle onemocněl, takže máme tam i odborníky podobně. Ale co jsem chtěl říct, mi to trošku připadá paradox. Já jako, abyste to nevzali, já jako nikoho, je to v pořádku demonstrovat proti Fialově vládě. Ale připadá mi zajímavý, že třeba ten pan Reichl s tím Hnutí pro organizují teďka demonstraci. Ale organizují někdo, kdo vlastně, je to demonstrace proti bídě, ale organizují strana, která je pro Evropskou unii. Přitom ta je přeci jedním, kromě neschopný Fialové vlády, tím druhým důvodem je právě přeci Evropská unie, ten Green Deal, to, že ta Lipská burza s energiema, tak to je trošku protikladné. Takže tady je vidět, že něco nehraje, upřímně, jo, protože vy přeci to zdražování, ten problém i té války, to je přeci politika Evropské unie a Spojených států, tak jak prostě někdo, který podporuje členství České republiky v Evropské unii a podporuje Evropskou unii a říká, že je to v pořádku, tak to je přeci úplně protiklad, že jo? Protiřeč. Takže právě tady jsem trošku zavětřil, jo, protože tohle to je teda velmi podivné, jo, protože to si přímo protiřečí přeci, to je přímo protiklad. Přeci ona způsobuje ta Evropská unie tou svou politikou i ty drahé potraviny přeci, všechno. Víte, ona zlikvidovala přeci i český zemědělství. Zase ti řeknu, co tady, a to bylo, to je od doby covidu, tak si představ, že lidi nad 50, když nechodí každý rok za dva roky na preventivní prohlídku, to znamená, že jim dělají kolonoskopie a takovýhle voloviny. Už mám dva případy, kdy jeden na to člověk zemřel, nějaká paní a nějaký pán je v invalidním důchodu, díky tomu špatně provedený kolonoskopii. Tak oni, když dostane od doktora recept, tak
pojišťovny těm lidem neproplácejí ty povinně proplácené léky. Musí si to ty lidé platit plně. Přičem zákon na to, že lidi jsou povinni chodit na pravidelné preventivní nad 50 plus prohlídky, není. Člověk se musí řídit zákony této země. Zákon ale říká o pojišťovnách, že musí platit určité léky do určité výše a tak dále. To je, na to je celý ceník. Tak jak to, že ta pojišťovna a ty lékárny to dělají, jak to, že se chovají protizákonně tomu? Nestálo by to za to zeptat se na to Urválka? Teda, myslím, já mu říkám Urválek, minister zdravotnictví Válka. Protože tady neexistuje zákon, který nutí lidi, aby se nechali preventivně prohlížet, když jim nic není. Prosím. A zároveň tady je zákon, který přikazuje TVZP platit některé léky. A tady se to flagrantně porušuje. No, tak je samozřejmě. To se jedná o 100 tisíce korun, miliony korun a o 10 tisíce lidí. No, tak to já to tady slyším samozřejmě poprvé tu informaci, takže to je určitě na dotaz, proč ne? Jako jo, tak jo, potom mi to samozřejmě řekneš a my na to dáme klidně dotaz a interpelaci, asi nemám vůbec problém. Já na to mám dokonce člověka, který mi to potvrdí. No, to by bylo ideální právě s Karlou Maříkovou, protože ona má u nás na starosti zdravotnictví, že jo, a s tím vůbec problém nemáme. No. To je něco hrozného. A další věc. No mimochodem, teda já ještě možná, jako mi teďka už to bude zazlívat, ale když už je o tom řeč, o tom panu Rajchlovi a tom pro, mě teda docela překvapili teďka, co jsem teďka četl, jo, a je to tam doložený fotografiema, jo, ať si každý jezdí čím chce, jako jo, to je samozřejmě, jo, já ať si každý kupuje, jaký auto chce, ale teďka psali médiích, že zveřejnil číslo účtu a vybírá peníze na tu svoji demonstraci a prodává i čepice, že prý potřebuje peníze, i drobný peníze potřebuje, aby lidi přispívali na demonstraci. Opakuje se v podstatě to, co vlastně bylo v loni na podzim, to byl ten pan Vrábel s panem Havlem. A říká, že nemá peníze, že o to stojí, a aby lidi přispívali drobné částky, ty účastníci demonstrací, drobné částky, aby přispívali na tu demonstraci. A zároveň přijel autem Porsche Panamera. Porsche Panamera, to jsou fotografie normálně. Fotografie, pojďte se na článek v Reflexu, že jo, teďka včerejší článek, to máte normálně na internetu, jo, a jsou tam fotografie redaktora, tak to se účastnil besedy, proto to taky, je to tam přesně popsáno. Mimochodem, byl tam i Jarda Foldina náš, že jo, takže to my to víme všechno. A takže drobné částky od občanů se vybírají na demonstraci s tím, že potřebuje peníze. A zároveň na besedu přijede svým autem za to Porsche Panamera, stojí o 3 milionů korun výš. Jako jo, jo, to je super luxusní auto. Takže jako je to jako taky jako zajímavý. Tak, abychom byli jakoby objektivní. No, ale si každý jezdí čím chce. To je jeho soukromá. Nepočkejte, to je v pořádku. To je v pořádku, ale ta demonstrace. Já to chápu. Není soukromá. Já to chápu, já objektivní jsem, protože já říkám, že teďka v médiích psali, že říkal, že nemá na to tolik peněz a podobně. Jo, jako, takže já jenom říkám, že mě to jako trošku překvapilo, že já třeba jezdím škodovkou, jo, ale teda jako nevybírám peníze na demonstraci, ale je to v pořádku, když to bude transparentní, když je to v pořádku, já nic nemám, jenom mě to jako překvapilo, že opakovaně jsem slyšel, že říkal sobě, že je zajištěn na celý život, že nemusí pracovat, to že řekl mě v rádiu, ano, že je bohatý, jako, jo, že má spoustu peněz. A teď vlastně vybírá drobné částky od občanů na účet, jako taky psali médií teďka minulý týden. A zároveň vlastně tohle, takže ať si každý jezdí v čem chce, to je v pořádku, ale připadá mi to takový zajímavý, tak docela, že jo, protože já bych o sobě jako nikdy nevykládal tyhle ty věci, že jsem sám o sebe, že bych vytruboval, jsem jakoby, že bych sám o sobě měl někdo říkat, představte, že jsem bohatý boháč, nemusím pracovat celý život a zároveň bych zveřejnil účet, že chci drobné peníze od lidí, kteří, protože jsou v zoufalé situaci,
jako oblasti, to jsem zapomněl dodat, kteří jsou v zoufalé situaci a vidíme to i na těch účastních demonstracích, kteří jsou opravdu v zoufalé situaci, proto SPD se jim snaží pomáhat taky organizovat demonstrace. To je všechno v pořádku, demonstrace, my organizujeme taky. Ale jsou v zoufalé situaci, kdy opravdu jsou, teď to vidíme i v těch reportážích, i v těch videích jsem to viděl, naši lidi tam chodí, mluví s těmi účastníky, opravdu jsou v těžké ekonomické situaci a tito lidé jsou vyzýváni k tomu, aby přispěli z posledního, co mají, organizátorovi, který zároveň říká, že vlastně nepotřebuje celý život pracovat, protože je tak bohatý a ještě ostentativně vlastně jezdí v takhle drahém autě, což ať si jezdí každý v tomce, ať má klidně Rolls Royce. A jenom jsem, ale trošku mě to překvapilo. Mě to překvapilo, jako a říkal jsem si, ty brďo, to je teda docela pozoruhodný, bych řekl, jo, ale já do toho nebudu mluvit, já jsem to neviděl, já si nemám nic společného. No já to, jsem tu fotku neviděl, neviděl jsem X je, vůbec. X je toho, jo, jako, no. Já jsem ji neviděl zkrátka, no. To je jedno. Já vyznávám taky, ať si každý dělá, on tady u mě v rádiu, jasně řekl, se to dá se to najít v našem archivu, že si svoji advokací vydělal tolik, že nemusí pracovat už do konce života ani jeho děti. Jo, to tady řek. Takže mu nejde o peníze, že mu jde o spravedlnost. To se dá vyhledat. Když tady byl u mě poprvé pan Reichl, tak o tom mluvil. Já bych nechal pana Reichla panem Reichlem, protože... Jo, ano. No, je to pěkné auto. Co si budeme povídat? Já na něj nemám a nikdy být nemám. Ne, tak o to nejde, jako, a říká, já jenom chci říct, jako chraň Bůh, jo, já jsem taky před vstupem do politiky, já jsem měl Aston Martina, to je všeobecně známá věc, před vstupem do politiky ze svého podnikání, já nic neříkám, ale jenom říkám, že vybírat peníze od lidí, kteří zoufale jdou vlastně demonstrovat, jsou v těžké životní situaci, demonstrují, protože jsou v bídě a v podstatě, jak už nemají, jsou opravdu v těžké kritické situaci. Na jednu stranu říkat, že člověk jako, to, že člověk nepotřebuje jako žádné peníze. A jako, já jenom říkám, že mi to připadá jako to, že pozoruhodný, jo. Jo, takže jako je to jako takový jako zajímavý paradox, ale asi jsem to tady nějakým způsobem poznamenal, protože jsem to včera, jo, to je dokonce tady fotografie tady na oficiálních stránkách i České televize, že jo. No, jako, ale i všude to jako koluje. Já se včerejšek. Takže je to jako zajímavý, že jako já bych třeba, když to udělal závěr, já bych určitě od jako lidiček, kteří nemají peníze a jsou v zoufalé situaci, já bych to srdce neměl žádat, aby mi poslali na účet peníze. V životě jsem to neudělal, když zároveň jezdil bych v autě za mnoho milionů. A jakože jsem těch aut za několik milionů, přiznávám, to měl několik, před vstupem do politiky, ale před vstupem do politiky, musím říct, tak to mě fotili i novináři. Ty jsi byl totiž 4 roky no. Spolu s prezidentem Zemanem jediným místopředsedou sněmovny, který jezdil Superbem. No ano, ale to je teda pravda, že jsem odmítl jezdit i tím BMW 7. řady jako jediný. I pirátský místopředseda Pikal jezdil BMW, samozřejmě Fiala, současný premiér, další tím státním BMW 7. řady, ale teď mluvíme o věci před vstupem do politiky v mém případě. Já předtím, než jsem vstoupil do politiky, aby si tady nemyslel, že snad někomu závidím, tak ale to jsou všeobecně známá věc. Já jsem měl 2 Aston Martiny, Mercedes S3 jsem měl, že jo. Jo, ale prostě za svoje peníze z biznisu jsem je měl, že jo. V životě jsem neměl ani dotaci žádnou. Že jo. Jenom z dovozu zahraničních turistů, japonských turistů ještě, takže já jsem ani nevydělával na českých turistech nikdy. Jo, takže já jako nikomu nezávidím, jenom říkám, že já bych neměl to srdce vlastně vyzývat prostě lidi, kteří mají finanční problémy, aby mi ještě přispěli, když zároveň bych sám měl vozový park za mnoho milionů korun. Jo. To jenom říkám, že asi jsme každý jiný, ale mě to prostě překvapilo mě to. Jo, jako to by mě to trošku překvapilo, ale pojďme dál. To, když si u těch aut, prezident Zeman jezdil speciálně vyrobeným pro něj Superbem, speciálně vyrobeným. Mladá Boleslav nabídla jejich prezidentu Pavlovi, že mu vyrobí podle jeho požadavku taky prezidentskou limuzínu ze Škodovky, ale on dal přednost tomu nejdražšímu Bavoráku. No, já jsem to taky zveřejnil na svých sítích, opravdu je to neuvěřitelný chucpe, protože v předvolební kampani, jak víme, tak jezdil Škodovkou, aby se přetvařoval. Ano.
A poté, co byl zvolen, tak tu škodovku vyměnil za nejdražší BMW sedmičkové řady, asi za 4,5 milionu. Tak jako, to je opravdu taky úspěvný. Je pravda, že to nebylo poprvé, co jsem tohleto viděl, ale nechám si to už asi pro sebe, protože už by to bylo asi moc. Ale pamatuju, jak ne, to nebyly minulé volby, ale ty předtím, ty sněmovní volby před 5 lety, kdy Andrej Babiš jezdil v Audi, jo, a na předvolní debatu těsně před volbami pak začali jezdit škodovkou, protože jsme se účastnili oba dva těch debat, protože oba dva jsme kandidovali tenkrát za Český kraj. No a pak, když se zase stal premiérem, tak to zase už bylo to jiný auto. V jeho případě Mercedes. Jo. Jo, takže to jsou zbytečné věci tohleto. Já odstupu do politiky, když už jsme u těch aut, byť mi to připadá, že už to není asi, už o tom mluvíme příliš dlouho. Já odstupu do politiky i soukromně, nevlastním jiné auto než škodovku, jo, vlastním jednu škodovku a ničím jiné škodovkou odstupu do politiky nejezdím, protože si myslím, že to správné, jo, aby prostě a to není ještě státní škodovka, pozor, to chci upozornit, no, jo, no. Jako, jo, takže to je to chci ještě zdůraznit, takže si myslím, že to je prostě, takhle si myslím, že by to mělo být. Podle máme ještě 5 minut, tak půjdeme na ještě jednu takovou méně závažnou otázku, ale no. Ostatně, toho... upřímně, když si někdo, my jsme vlastenecká strana, čím jiným bychom měli jiným škodovkou. A opět jenom zase, já si asi ještě dneska lípnu, no tak přijel jsem, tak mám možná takovou dneska takovou náladu, že si tady trošku se pousmějeme, ale proč jezdí vlastenec německým autem za 3-4 miliony korun. Proč se nezdí škodovkou? Ale už to nechme bez odpovědi, už jsme si lípali dost. Tak já se považuji za vlastence. No to já myslím tady let. A škodovku jsem měl 9 let. Prodal jsem ji. No a teď jsem si koupil tedy cizí auto. To ne teď, před časem. Počkej, ty máš japonský? Japonský. No. Ale a ty nejsi politik navíc, jo? Ne, takže, nejsem a nebudu, ne, ani bych nechtěl. No, takže chtěl se, já prostě za sebe říkám, že já prostě prosazu vlasteneckou politiku a já bych si jako politik Porsche za 3-4 miliony prostě nekoupil. A nepřijel bych s takovým autem před lidi a ještě bych je nežádal o to, aby mi ty lidičky, kteří mají hluboko do kapsy, přispívali. Takže to je jenom jako, je můj názor, ale si každý dělá, co chce a klidně mě za to sněste, jo, ale prostě já si myslím, že by ten politik měl jít tom příkladem, aby byl důvěryhodný. Tak poslední otázka, protože v 9 hodin nebudeme mít přestávku, ano. Jako obvykle, pojedeme rovnou, ano. Protože musíme končit ve 30 na 10, já už jsem to říkal našim posluchačům, je to z provozních důvodů. Ano. Tak první otázka taková, jestli pak víš, co je dneska za den? 12. dubna. 12. dubna, tak to se musím podívat, protože to jsem se ještě nestačil podívat, pravda. Jo. 12. dubna, no tak to nevím, co je dneska. Tak já tady, vážení přátelé, pustím jenom začátek. Jenom začátek, aby jsme věděli, co je dneska za den. No, a to nemám ani v poznámkách. Takže my jsme zahráli dneska na místo přestávky jenom jednu písničku, právě abychom si připomněli, že je dneska 62. leté výročí letu prvního člověka do vesmíru a já se ti musím přiznat, Tomio, my jsme dostali ve škole, jsme dostali volno, když to ohlásili a já jsem byl hrozně pyšnej na lidstvo. V té době jsem byl malý kluk, 61. roce, no ne, to zase má i nebyl, ale byl jsem hrozně pyšnej na lidstvo, že jsme dokázali vylítnout do vesmíru. No to jo. Jo a pak se z toho staly ty nechutné zdahanice. Ale jdeme dál. Vážení přátelé, od této chvíle můžete, už píšete, budeme se tomu věnovat, ale i volat na telefon 731 720 756 a to až do 9:45, kdy budeme muset končit. Takže já zatím vemu první SMS-ku, ono jich je tady teda už zase hodně. Tak. Dobrý den, pane Okamuro. Zaregistroval jsem požadavek Evropské komise na to, aby se členské státy zřekly suverenity v energetice. Doba na připomínky končí o půlnoci 22. května. Co na to říkáte? S pozdravem, Mirek.
No tak samozřejmě ten tlak té Evropské unie, aby se jednotlivé státy neměly žádnou suverenitu a všechno se řídilo centrálně a byly závislí prostě na tom Bruselu, no tak to vidíme dnes a denně. To vidíme přeci dnes a denně ve všech oblastech a pro mě prostě, pro SPD je to nepřijatelné. Pro ty, kteří podporují Evropskou unii a říkají, že členství v EU, v České republiky v EU je v pořádku, jako pan Reichelspro to říká, Andrej Babiš to říká, že jo, jo, oni jsou proti referendu vystoupení z EU, to už jsme tady probrali, tak to jsou prostě jiný názory, jsou to názory jako Fialova vládní pětikoalice, ale my prostě jako SPD jediný říkáme, že je potřeba zachovat energetickou bezpečnost a suverenitu České republiky. A dokonce my říkáme, teď to samozřejmě, nebo dokonce, ale my říkáme, že česká vláda a česká vláda by měla převzít plnou odpovědnost za výrobu, distribuci elektrické energie. To znamená, mělo by se podle našeho za názoru ze státní ČES, ta cena toho výkupu toho 30% podílu, to už je dávno spočítaný odborník, je to cirka 200 miliard korun. No a teď si vemte, že jako dividendy jsou, já nevím, 100 miliard ročně. No tak to je dvouletá návratnost. To je, přeci to by bylo potřeba okamžitě ten čas prostě zestátnit, aby byl 100% podíl. Tím pádem by česká vláda, jenže Fialová to nechce udělat, protože jde na ruku samozřejmě Evropské unii, Bruselu, Berlínu. A i tyhle ty strany, co podporují Evropskou unii, jako je právě, to je přesně rozdíl mezi hnutím ANO a tenhle ten proto pana Reichla, který říkají, že členství v EU je v pořádku, že Evropská unie je v pořádku, že Česká republika tam má být. Tak jak teda chtějí řešit ty drahé energie, když tam tady ta Evropská unie zavírá uhelné elektrárny, nutí nás tady do obnovitelných zdrojů, pro který Česká republika nemá ani předpoklady, chtějí nám blokovat dostavění prostě bloků jaderné elektrárny. Tak jak to teda chtějí dělat? Jak to teda chtějí? Jak chtějí zajistit potravinovou bezpečnost a soběstačnost, když prostě Poláci, Němci mají mnohem větší dotace a dokonce mají dotace na export do České republiky? No tak to je prostě to prostě, takže jak? To je přeci politika Evropské unie. Jedinou možností je, aby si Česká republika zachovala tu suverenitu a suverenitu jak v energetice, tak v dalších věcech. A aby se jednalo o spolup, ne ten centralizovaný model pod diktátem Bruselu, ale naopak, aby to byla ta co nejužší svobodná, nejužší spolupráce suverénní svobodných zemí po vzoru bývalého EHS. Takže tyhle ty strany, tyhle ty ostatní, už jsme o tom tady mluvili, kteří říkají, že Česká republika má být v EU a podporují Evropskou unii, tak ty přeci nemají řešení, to je udržování stávajícího stavu. A teďka k tomu, co si teďka hovořil, no, se vztahuje následující dotaz a neměl jsem to připravený, je to náhoda, já beru tak, jak přijdou. Zdravím, prosím vás, jak je to dále se zastopováním elektřiny? Přišel mi včera přeplatek za elektřinu. No, a nově mi zvýšili zálohy, i když mám přeplatek. Tak jak to vlastně je, ptá se Petr z Krupky. Prosím vás, to, já nejsem na tohleto odborník. V každém případě co mám informace, to je spíš otázka na našeho Radima Fialu, který se tomu věnuje. Ale já tady budu a na poslankyni Pošarovou. Pana Štěpána. No, no přesně. Ale je to opravdu velmi zvláštní. Já sám jsem se na to chtěl taky informovat, protože na jednu stranu třeba ty plynárny, ty neskutečně mi zvýšily zálohy asi nám všem, téměř, co máme doma třeba topení na plyn. A když mi přišlo do účtování, tak to bylo tip-top úplně, že byl doplatek třeba 500 z neuvěřitelných záloh, já nevím, 20 tisíc měsíčně. Jo. To znamená, je to zvláštní, zase elektřina tam teďka v současné době, jestli si to pamatuju dobře, jestli mám správnou informaci, tak to kleslo pod to zastropování, je to kleslý, že jo, takže uvidíme, jak to bude, ono se to liší taky, asi jak jde. Nám přišli, my jsme měli taky přeplatek a taky nám přišly vyšší zálohy. No tak zálohy mi taky přišly. Jako... A proč to je to takhle? No, já si myslím, že si prostě jistí peníze jenom. No, a vláda v tom nic nedělá, což je samozřejmě špatně. I to zastropování bylo mnohem vyšší, než bylo vůbec potřeba, že jo? Takže to je úplně... Prostě my jsme říkali, že u plynu to má být jako koruna za kilowatt hodinu elektriky, 1,5 koruny za kilowatt hodinu, to by bez problémů pokrylo i prostě dostatečné marže toho prostě ČEZu a těch dalších výrobců.
Fialová vláda to zastropovala čtyřikrát výš, jak víme. Čtyřikrát výš, že jo? No a mnohem výš než i v zahraničních zemích. No takže tohle to je potom výsledek, že vlastně distributoři se v těle těch mantinelech samozřejmě pohybují a když ta cena klesne, tak podle mého názoru oni nasadí dál prostě ty vysoké zálohy, protože jim to umožňuje Fialová vláda. Ano, a to je vlastně celý problém, jo. Takže ta alfa omega je u té Fialovy vlády, že to odmítá řešit a tahá ty peníze lidem z kapes, právě do kapes těch distributorů. A ještě jim to kompenzuje těm distributorům, že jako ty zisky místo, aby to zastropovali u výrobců, co už jsme jim říkali loni na jaře. To už jsme tady hovořili. No, ve Švýcarsku zastropovali u výrobců a inflaci mají 3%. Že máme inflaci 16-17% a je to všechno kvůli Fialové vládě, která znehodnotila i reálný mzdy tímhletím a úspory lidí. Odborníci tvrdí, že tohle ta inflace těch 16,7%, necelých 17%, takže to je neodpovídá opravdu skutečným zvýšením cen ve těch spotřebních koších jednotlivých. Ale jdeme dál. Dobrý večer, pánové, moc zdravím. Paní Šilerová řekla jasně u paní Bobošíkové, ano, říkám já, že nechtějí vystoupit z Evropské unie a z aliance. Ano. Problém je, že mnoho lidí neví, co je aliance. No tak, aliance je NATO. To snad ví každý. Obrana Severoatlantická obrana aliance. Je to v překladu z anglického, z anglických slov, já je nebudu tady říkat. Já se ptala, nespojují to s NATO. Ti lidé to nespojují s NATO. Pane Okamuro, nezlobte se, váš čas přijde, až důchodci budou platit nemocenskou a daně z důchodu jako v Německu a až nebudou mít na jídlo a benzín zajet si do Polska nakoupit. AFD už tady přeskočila zelený. Moc vám fandím, píše z Německa Milena. Paní Mileno, dobrý večer, taky děkuju za tuhle tu zprávu. No tak samozřejmě, tak jste to pojmenovala správně, tak je to to, o čem hovoříme, jak hnutí ANO, už jsem tady říkal opakovaně, hnutí ANO je prounijní strana, která podporuje naše členství v Evropské unii. Vzpomeňte, jak Andrej Babiš říkal v minulosti, že je i pro přijetí eura, ale že až to bude vhodné, dodal. Tady to pro toho pana Reichlat je také prounijní strana, otevřeně řekl opakovaně, to jsme tady už probírali, že Česká republika by měla být v Evropské unii a podporuje unijní politiku, která je ale důvodem toho Green Dealu, těch zdražení, co dneska lidi platí a všechno možný. Takže prostě myslím, že se to jakoby hezky se to jakoby ztransparentnilo, zprůhlednilo pro toho voliče, pro občana, kdo má jaký politický program, no a SPD to je prostě tou jedinou vlasteneckou konzervativní stranou a kdy my říkáme, že chceme referendum vystoupení z EU a případně samozřejmě, když si lidi se sbírají podpisy i samozřejmě z NATO, prostě z mezinárodní organizací, aby prostě vy občané jste sami mohli rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi. No tak to prostě je a ten čas samozřejmě, no tak já jsem někde četl studii, ale to určitě paní Milena bude vidět víc, že německé důchody, pravda, jsou ale k poměru k té průměrné mzdě, co dostávali ti lidé během toho produktního věku, že jsou snad dokonce nejvyšší, je to 80%, tuším. Ano. Takže samozřejmě pak je otázkou, že ty německé důchody z tohoto pohledu jsou opravdu velmi vysoké, se ukazuje. Ale což já bych si přál, aby jsme se mi blížili k těm německým důchodům, samozřejmě. Ale teď nevím, jak je ten stav aktuálně, jak je to s tím zdaněním, já to nevím. Jo. Oni tam platí taky daně z toho. No, jasně. Další otáz. Dobrý večer všem. Jsem rovněž pro vystoupení z Evropské unie i NATO. Moc by mě ale zajímalo, jak si to pan Okamura představuje to zrealizovat. Poradí se s panem Orbánem, nebo má SPD již jasno? Vypadá to, že se ta pronárodní politická scéna nesjednotí a bude si vzájemně konkurovat. A co odbory a mediální osvěta? Je tam nějaká snaha ze strany SPD? Bez této podpory Fialovou vládu nesvrhneme. Děkuji, hezký večer, Jiří L. Horní Bezděkov. Tak, překvapivě tu první část dotazu myslím, že můžu vzít poměrně rychle, protože jak to realizovat? Přeci všichni vidíme Británii. Všichni přeci vidíme příklad Velké Británie. Ta to realizovala a je tím správným příkladem a je spokojená. Jo?
je spokojená. Ne, že je nespokojená, jak tady občas někteří sluníčkáři se chtějí tady někde melit, že by se chtěli vrátit. No, tak to... Někteří politici ano, ale lidi ne. No, jasně, že jo. Jako to, kdo tam vidí tu atmosféru, kdo tam zná ty lidi, tak tam to prostě není téma, že jo. A to znamená, jak vystoupit z EU nám předvedla Británie a myslím, že to byl dobrý příklad, kdy proběhlo referendum, kdy je tam ta dvouletá lhůta na to jednání, v něčem se dohodli, v něčem ne, potom Británie prostě udělá takzvaný ten tvrdý Brexit, kdy prostě nebyli dohodlí úplně na všem, no a vidíte, všechno běží dál. Jo, Británie prosperuje, problémy nemá, no a ten, kdo má problémy, jak vidíme, a těžké problémy, tak jsou státy Evropské unie, že jo, které jsou postiženy i teďka samozřejmě tím konfliktem. No, Británie, protože má rozvázané ruce, nejenom v hospodářské politice, ale i v azylové politice, v migrační politice, tak už nemusí poslouchat ty nesmysly z Bruselu nějakých úředníků a politici jsou přímo odpovědní občanům tam, že jo, a ne nějakým byrokratům Bruselu, takže já myslím, že tady přesně vidíme, jaký je ten postup. Tady bych snad jenom posunul, protože samozřejmě někdo může argumentovat, že Česká republika je malá, že není jako Británie, jistě, proto my taky říkáme, že je potřeba SPD, pakliže bychom byli ve vládě, tak říkám to celou dobu a víte o tom, tak říkáme, že chceme posílit spolupráci ve V4. Klidně jsme pro to udělat V4 plus třeba i s Rakouskem, kde se doufám dostanou do vlády Rakouští svobodní, což je partnerská strana SPD i v Evropském parlamentu. Je to naše vlastenecká frakce. Rakouští svobodní, jak víte, tak obrovsky posilují, protože Rakušani už jsou nespokojení jak s tou migrací, tak s dalšími problémy. Takže právě my, protože jsme malým státem, proto tady je velmi důležitým partnerem mimochodem Polsko. A proč má 40 milionů obyvatel, ale právě ta V4, udělat tu platformu té V4, aby nás bylo, aby to byl celý ten blok, který už má desítky milionů obyvatel, to je ta cesta, kterou je také potřeba jít, jo, zároveň. To znamená, ten plán je úplně jasný, určitě tak jako maďarský Fidesz, jak víte, tak je partnerskou stranou SPD, takže tam prostě komunikujeme, teď zrovna my máme v SPD takzvané mladé SPDáky, máme takovou odnož, kde asi se sdružuje, tuším asi 450, je tam lidí do 35 let, kteří jsou v SPD, tak teďka zase jsme pozváni právě Fidesem do Budapešti, mladí SPDáci jsou tam teďka pozváni na konferenci, takže nám psali, že čím víc jich tam přijde, tím víc budou tam i mladí konzervativní, vlastenecky zaměření euroskeptičtí politici z celé Evropy, takže takhle my samozřejmě spolupracujeme, prohlubujeme tu spolupráci, no a samozřejmě to, co by nám teďka jako nejvíc pomohlo, je, aby SPD vyhrálo volby, nebo aby jsme prostě měli takový výsledek, aby bez nás nemohla být sestavena vláda. Teď samozřejmě budou příští rok důležité volby, budou příští rok na jaře eurovolby, takže tady právě by bylo moc fajn, kdyby SPD zabodovalo. Navýšili jsme počet europoslanců, abychom mohli vyvinout v Evropské unii maximální možný tlak právě na to, abychom zevnitř tu Evropskou unii, jako mohli, řeknu to, trošku na rovinu, ale rozkládat jí zevnitř tím, aby se to vrátilo od toho diktátu z Bruselu k té spolupráci těch suverénních a svobodných zemí. Jo, a to právě je ta práce třeba Ivana Davida, jo, a tak dále, našeho europoslance. No a samozřejmě pak budou ještě příští rok krajské volby, které už budou vlastně už před skokanem těch sněmovních voleb, které budou po příští rok, a takže všechno to navazuje, takže doufám, že SPD posílí a jako v podstatě, jak už jsem to říkal v dnešním pořadu, po té, co se to vyjasnilo, kdo je kdo, tak vlastně jako jediná v podstatě euroskeptická, jako jediná vlastenecká strana která prostě konzervativní hodnoty, tak doufám, že uspějeme tak, aby bez nás nešla udělat vláda. Mimochodem, jak může být vlastenecká, jak může být někdo vlastenec, když prosazuje členství České republiky v Evropské unii, taky si to přímo protiřečí mimochodem. No ne, ale to je přeci jasné, že jo? Tady se o tom ten zase... Jak může být vlastenec někdo, kdo souhlasí a podporuje globalistický projekt? To je přeci přímo si protiřečí, že jo, takové názory. A podporuje organizaci, která má ve svém plánu a programu zničit evropské země, včetně České republiky. A tady píše další otázka. Tady je zbytečné, jakým vozem si Reichl vozí prdel. Ale to, že udává demonstranty a podává na ně trestní oznámení, to je šílené. Kde je dnes svoboda projevu? Zdraví Martin Marek.
ano, tohle to je mnohem horší. Hmm. Já na přes příští týden chci pozvat pana Rajchla a budu se ho na to ptát, protože tady těch informací o tom, že volal policajty a a podával trestní oznámení na lidi, kteří tam byli na demonstraci a byli ho tam podpořit, tak to bych rád, aby mi tady vysvětlil. No, tak to je teda, já to tady slyším, protože já jsem se o to nezajímal nějak, tak to je teda ale šílený teda. Tady to psal posluchač, Marek. No to jsou věci teda, tak to je šílený. Já myslím, to se dělou teda věci. Je taky úplně jedno, jakým autem jezdí. No tak jasně. Ale tohleto. No mě to taky jedno, samozřejmě. Jo. Já jsem to dával do kontextu s těma penězma. S tím si vybírání peněz. Tohle to je mnohem horší. Tak to je teda síla. To je síla. Další. Zdravím vlastně ve studiu. Co tak místo demonstrací donutit ochodu vládu přes banky? Navrhnout občanům, ať si převedou účty třeba k jedné z přátelné bance. Zdraví Petr Solomouce. Ono totiž převíst účet není vůbec nic jednoduchého. Ten, kdo to zkoušel, a já to měl v rodině, Soňa přecházela banky, a bylo to hrozně složitý, a já nevím, Tomio, myslíš si, že kdyby ty lidi si to dali třeba k jediné české bance, to je FIO banka, a z ostatních bank si vzali své úspory, že by to donutilo vládu padnout? Já teda nevím. No to nevím, já hlavně to je taky otázkou to jako, tak to já teďka nedokážu vyjednotit. Já taky vlastně nevím, jak by to přes ty banky mohli udělat. No, tady je jasné. To by si musel zamyslet vlastně, takže když se převedou peníze do České banky, ale oni... Vememe telefonát. Jo, děkuju. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Jsem živým vysílání. Ano. Prosím vás, dívala jsem se na tiskovku pana Rajchla a tam jeden to předseda, nějaký pan Petr Svoboda, je exekutor. Můžete mi vysvětlit, jak se exekutor staví prostě do pozice pana Rajchla? Děkuju. Prosím, díky. No to jsou věci. Já osobně tedy to vysvětlit neumím, protože podle mého názoru člověk, který dělá exekutora, tak musí na to mít žaludek. Já bych to dělat nemohl. No takže za tou stranou jsou ještě exekutoři. Ano. No prosím vás, to se tady, teda to je, teda to se jako... Byla, říkala paní, že byla na té jeho tiskovce někde. No tak za SPD říkám jasně, že nám žádný exekutoři nejsou, my jsme jediná strana, podali jsme i ten zákon, kde chceme zestátit exekutory naopak. Jo, tak to se tady dovídám teda v tom pořadu. Musím říct jako... Já jsem to taky nevěděl. No, ale i ty předešlé informace, tak to je úplně... Jmenuje se Svoboda, pan Svoboda. No, tak samozřejmě, no tak těch exekutorů je tuším asi 130 v České republice, ale já za sebe říkám, že si neumím představit, že by v SPD byl místo předsedou strany, nebo co jsem to tady teďka zaslechl, exekutor, nebo prostě... No, člověk podobného ražení. Nebo že by někdo snad udával dokonce demonstraty. No tak... No musím říct, že se tady teda dovídám úplně šokující informace. Teda, no to je teda... To musím říct, že teda... No, je to síla, že? No je to síla, je to teda velmi negativní teda a myslím, že to tady spoustu lidem otvírá oči. Mně teda, jo, protože já teda jsem informace měl, ale teda, že by to bylo až takto teda. Takhle já jsem to nikdy neskoumal dopodrobna, jo, ale teda to musím říct, že teda síla. To síla, no tak to je děsivý, teda musím říct. Vůbec ty informace, co tady teďka slyším postupně. Informace jsou od našich posluchačů. No tak jasně, no. Tady to zažili. Tak, další dotaz. Zdravím, páno, jaký máte názor na summity Xi Jinpinga Putin a Xi Jinping Macron plus BRICS a pád dolaru. Ještě k panu Rajchlovi, jež prohlásil, že pozve 26.4. na Václavák i SPD a ANO, že je nutná spolupráce opozice na stvrzení této vlády. Děkuji, Vašek. Já jenom, pane Vašku, připomínám, že příští týden ve čtvrtek
mám takový dojem, že ve čtvrtek tady bude na toto téma geopolitika hovořit, řekl bych, jeden z našich vůbec nejlepších politologů, profesor Oskar Krejčí. Takže to je spíš na politologa než na nás, ale to mi, co říkáš na ty summity Xi Jinping Putin a Xi Jinping Macron. No, tak já se k tomu samozřejmě vyjádřím. Já teda začnu odzadu. Tak znovu říkám, opozice je někdo, kdo prosazuje členství v Evropské unii a říká, že členství České republiky je v unii v pořádku. Ano, tak opozice to může být, ale rozhodně to není program SPD. Takže my prostě nejsme pro unijní strana, my jsme vlastenecká strana, a když někdo říká, že máme dál být v EU a že politika EU je v pořádku, což říká pan Reichl a hnutí pro, tak já s tím prostě nesouhlasím. Je to v rozporu s tím, co prosazuje SPD, a je to politika, kterou dělá Fialova vláda. Jako a dělají Andrej Babiš, který říká, že máme být v EU, protože má miliardový dotace, tak to je jedna věc, ale já dotace nemám, tak jako si můžu dovolit říkat ty věci tak, jak si myslím. Takže já opravdu bych jako, já bych nerad, abych jako prostě SPD má jiný program, my máme tam ten program, o kterém mluvím. A my jsme euroskeptická strana, konzervativní, nikoliv pro unijní strana. Takže jako je právě to pro ten pan Reichla a jako je hnutí ANO. Ale já jsem teda nikam pozván nebyl, jako já jsem žádné pozvání nedostal, takže to jenom tady říkám. Na druhou stranu znova tady říkám, jako tyto demonstrace proti bídě, určitě je potřeba demonstrovat proti Fialově vládě, ale znova říkám, jak chce bídu řešit člověk, který podporuje členství v EU, která způsobuje spolu s neschopnou Fialovou vládou nekompetentní, to je jeden důvod, druhý důvod je přeci přesně ta zemědělská politika EU, přesně ten Green Deal EU, to přeci zdražuje, proto jsou tady teďka ty šíleně drahé energie takhle, ale Fialová to mohla řešit a tato ještě neřeší, protože je neschopná ještě jde týmu Bruselu být na ruku. Takže znova říkám, to si přeci neuvěřitelně protiřečí, takže já vůbec teďka po té, co to tady slyším od posluchačů, já se musím ptát, jestli to vůbec myslí vážně ten organizátor, jako to snad není vůbec možný, že jo? Ale on měl, ta Evropská unie jde v rámci pomoci Ukrajině. My jsme byli nuceni, našim zemědělcům se nevykupuje obilí. Respektive dají tak nízkou cenu, že to za to ani nevypěstují. Ale musí se kupovat obilí z Ukrajiny v rámci pomoci Ukrajině, ale už se neřekne, že to ukrajinské vládě, ukrajinskému národu, ukrajinskému státu to obilí nepatří, protože to všechno prodali zahraničním západním korporacím a to nastojí a to. A navíc jsem se, co říkáš tomu, Tomio, jsem se dočetl tam ještě jeden problém, na našem mainstreamu, že tady několik desítek tun obilí z pšenice z Ukrajiny musí být zlikvidováno, protože je GMO modifikované. Tak, to je jedna věc, ale Ivan David ještě upozornil na jednu věc, že právě se v Evropském parlamentu si proti, SPD bylo proti, ale ty všichni ty pro unijní český poslanci hlasovali pro, že vlastně byly, jsou to ty dovozy potravin z Ukrajiny. To bylo ještě před tím konfliktem, pozor, to je v loni předloni. Ne v loni předloni. A my jsme o tom s Ivanem Davidem točili video. Ale Ukrajina nemá ty přísné normy na to zemědělství, jako ty vyspělý země, takže tam používají různý pesticidy a chemikálie, které jsou tam mnohem rozvolněnější normy. To znamená, může to být i zdravotně škodlivý, pozor jo, takže tady je to opravdu neuvěřitelné, co se tady děje vůbec, co z nás ta Unie dělá i s těma našima žaludkama a všechno. Znamená říkám, prostě kdo podporuje Evropskou unii, říká, že politika Evropské unie je v pořádku a že Česká republika je v pořádku, že tuhle tu politiku podporuje, tak za nemůže být vlastenec a za druhé těžko může nabídnout asi řešení, že jo. To je, myslím, že zcela evidentní, že jo, to je jasné úplně. No, co týče těch setkání toho ruského prezidenta a čínského prezidenta, no tak, co na to říkám, no, tak já myslím, že je to zcela
evidentní. Evropská unie se bohužel kvůli té aktivistické politice dostává na vedlejší kolej, kdy Amerika si dělá vlastní politiku, Japonsko dělá vlastní politiku, to znamená vlasteneckou politiku, že se hájí svoje zájmy tvrdě. Teďka víte, to jsem se teda musel, přiznám se, já jsem se pousmál, když jsem to četl, jako konflikt, nekonflikt, protože jsme se o víkendu všichni dočetli, že z těch uniklých materiálů americké tajné služby, které analyzovala americká televize CNN, kterou určitě nemůžete podezřívat, že by to nebyli sluníčkáři, tak analyzovali, že odposlouchávali, špehovali Zelenskýho. No tak to je parťák, co? To je spojenec, takže už odposlouchávali Merklovou všechny, to víme, to jsou známí. Macrona jsou známí věci. A takže, no tak to prostě je, no. Takže prostě tady hrajeme užitečný idioty, já jsem na to upozorňoval. Myslím, že hodně velkou pravdu má Donald Trump, který řekl, že kdyby on byl prezidentem, že by k tomu konfliktu nedošlo vůbec, protože Trump, ten by na to ty schopnosti měl, zbytečně by nedělal ty konflikty. Ostatně během prezidentování Trumpa, jak víte, tak vlastně Amerika nezahájila žádný konflikt. To ano. To slíbil a dodržel. Ano, dodržel to. Jo. A nemontovala se nikam. No. Jinak o té zkuse Xi Jinping, Putin, tak o tom vypovídá, protože oni jsou politické o symbolech, jo. O tom vypovídá nejlépe jedna věc. Xi Jinping vždycky jezdí na jeden den. Jeden den. Přijme jeden den. U Putina jednali 3 dny. To byla v jeho politické kariéře prezidenta Xi Jinpinga. To byla naprostá výjimka. O něčem to hovoří. To je jedna věc. A ještě k tomu, tak se tam ptal, jestli můžu. To bylo, to jsem tadyhle. O tom Macronovi, o tom jsme, takže Macron je označován pro jednání se Xi Jinpingem, kdy plédoval za to, aby se nemontovala Evropská unie do Tchaj-wanu, protože to je v rozporu s chartou OSN, kde je uznaná jednotná Čína. A de facto on se tím opíral do našich slavných politiků, paní Pekarové a pana Tchaj-wance, jak on se jmenuje, Vystrčil. Jo, takže proto je teď najednou Macron začíná být nazýván Evropce zrádcem. Takže skutečně Evropské unii úplně ujíždí vlak těm aktivistům. A je to škoda, protože samozřejmě Putin poté, co v podstatě se zavedly sankce, tak se obrátil samozřejmě, co se týče exportu prostě surovin strategických a podobně, tak se obrátil na ty nejlidnatější státy světa, které mají samozřejmě zájem, že jo, a okamžitě nahradil prostě z jeho pohledu problematickou Evropu, nahradili prostě Čínou. Indii, pozor, jo, začal spolupráce s Tureckem, s Egyptem, s Brazílií. No prostě úplně jednoduchým způsobem si vybral ty nejlidnatější země světa. Doslova ty nejlidnatější země světa, kde navázal spolupráci. Takže v podstatě on vlastně tu Evropskou unii nepotřebuje vůbec, co týče toho exportu. Jo, jak víme, tak prostě Rusko na tom rekordně vydělává. Že jo, prostě a my tady prostě ve střední Evropě, potažmo i v té východnější části Evropy, tak jsou drahý ceny energie a občané mají problémy životní úrovní. To znamená, tohleto je prostě výsledek, jo, myslím, že to maďarský premiér Orbán velmi dobře pojmenovává hnedka od začátku a ostatně my SPD jsme to pojmenovávali od začátku taky. Jenom připomenu, když měl v loni ve sněmovně projev Volodymyr Zelenský, jak víte, tak SPD, poslanci SPD, včetně mě, jediný zůstali sedět a netleskali. A všichni ostatní, včetně Andreje Babiše hnutí ANO, ve stoje freneticky tleskali, včetně Fialy vládní pětikoalice a provolávali tam slávu Zelenskému. No, takže mě to připadalo, já ti skočím do řeči, promiň. Mně to Tomio připadalo, jak jsem viděl za minulého režimu, ty skůze ústředního výboru KSČ, jak oni stoupili si a teďka 10 minut tleskali. Ano, ale Andrej Babiš taky stál, že jo, samozřejmě. A oni tohleto teďka mi to hrozně připomněli. No jasně, a tady zase vidíte, že a to nebylo to, že my jsme se chtěli nějak montovat do konfliktu, my prostě nebudeme tleskat válce. No. Jako my chceme mír a mírový jednání. A tady se opět ukázal zásadní rozdíl mezi hnutím SPD,
a mezi třeba právě Andrejem Babišem a hnutím ANO, jakože znovu říkám, my spolupracovat chceme na dobrých věcech pro občany, on nechce bohužel spolupracovat, nechce, protože vidí, on to přímo prohlásil, že nechce, ano. Naopak spolupráci prohlubuje na všech úrovních, na krajských a i lokální s ODS, že jo, prohlubuje spolupráci, to znamená, to tak prostě jsou to pro unijní strany, takže jsou si tam blíž k sobě, ale chtěl jsem jenom říct, že proto je důležité, aby SPD posilovalo, aby se netříštili síly a k těm schůzkám, no takže samozřejmě, no a teďka Čína prostě se zbližuje s Ruskem, Indie se združuje s Ruskem, no tak to už máme kolik třetinu obyvatelstva snad vůbec, který je na země kouli. Jinak minulý týden a nám už díla se stala Čína nejlidnatější zemí světa. No. Už minulý týden předstihla v lidnatosti Čínu. Indie přestěhá Čínu. No, takže prostě bohužel Evropská unie se ocitá mimo a teď to totiž ještě vznikají další, to jsem chtěl pusnout teďka tyhle ty informace, protože se snaží teďka navázat co nejužší hospodářské vztahy v podstatě všechny země, který, když to řeknu jednou, že nemají rádi Ameriku, jo, a v podstatě vytváří nové vlastně společenství, jsem zapomněl ten název, to už je nové formální společenství, kde se rozšiřuje i počet členů už postupně. BRICS. Jo, ano, jsou tam pozorovatelé a jsou to všechno tyhle ty země, o kterých mluvím. Jsou to země, které mají suroviny, které mají obrovské množství obyvatel a vlastně tím aktivismem tady vlastně se ocitáme postupně na vedlejší koleji a vzniká tady vlastně spolupráce zemí, a kdy Evropa si pořád myslí prostě Evropská unie, že protože jsme Evropská unie, tak že snad něco budeme řídit ještě. No, myslím si, že jsme pupek světa, není to tam. No a bohužel nám ujíždí vlak, jo, protože Evropská unie se právě kvůli Evropské unii, kvůli té centralizované politice, se stáváme úplně nekonkurenceschopnou. No tak teď se podívejte, co všechno máte na sobě za oblečení, co máte za telefony, všechno, teď všechno je made in China. Co to tady vykládají o Tajvanu, o Číně? No tak jestli je tady, to bych chtěl vidět, kolik teda paní Pekarová nemá nic doma a na sobě made in China, no tak to bych chtěl vidět teda. Jo, jako, no, ona asi ne 300 tisícovým platem, no ona možná. Ona se rozčilovala, ona má made in China. Se paní Pekarová, no. To jsem viděl video. No jasně. Že si tam někdo na nějakou tiskovku položil telefon, aby to nahrával, a byl to Samsung. Ne Samsung, byl to Huawei. Huawei? No vy nemáte na iPhone. No, ale ne, ona tím chtěla říct, že opovruje čínským telefonem, ale ona je tak, promiňte, ale ona je tak, no já budu slušný, jednoduchá, že si neuvědomuje, že i ten iPhone, když se podíváte, kde je vyrobený, tak je vyrobený v Číně. Číně a všichni, no. Se podívejte, kdo má iPhone, tak se prosím podívejte, kde je vyrobený iPhone. Takže paní Pekarová je tak prostě nekompetentní, že úplně se zesměšnila před celým národem. Takže ona vytýká čínský telefon, říká, proč máte iPhone, tak při jejím platu si drahý iPhone ona může dovolit, ale pro normální občany je to určitě drahý. To stojí 30-40 tisíc. No a navíc i ten iPhone je udělaný v Číně, takže o čem mluví? O čem mluví? Jo, takže to, no nic, zpátky k tomu. Takže nám tady ujíždí prostě vlak a je to škoda, no, protože ta Evropská unie, jak je zaujatá tím svým aktivismem, řídí to ty globální struktury, tak zatímco Američani tvrdě hájí svoje zájmy a s nimi souhlasíme nebo ne, tak prostě jedou prostě americkou notu, tak Evropská unie pořád buď poslouchá Ameriku, takže v tom, jo, anebo prostě tady prostě kašle na vlastní občany. No a Macron, musím říct, že to, co řekl Macron, on to neřekl poprvý mimochodem. To není první vyjádření. Jo. Už někdy před rokem vlastně mluvil stejnou dikcí a znova byl zkritizován. No ale já vyjádření Macrona vnímám jako pragmatický pohled. Prostě pragmatický pohled na tu věc, protože si uvědomuje, že prostě ta Evropa v tomto smyslu prostě ztrácí ten drive a já myslím, že si to brzo začnou uvědomovat i Němci. Já myslím, že řada si z nich to tam už uvědomuje, i z těch politiků, ale tam jsou pořád silní ty zelení a ta sociální demokracie a to je prostě úplně... Zelení to... už byly teďka, jak psala paní Mirna z Německa, tak je AFD přeskočila. No ano, ano, ale to je teďka, ještě nejsou volby, no, že jo, to znamená... Jdeme na další dotaz, no. Ať to ubejvá. Zdravím moc oba. S panem Vrábelem máte stejné názory na Evropskou unii. Prostě utéct a ne jak pan Reichert, co nějaká spolupráce, a ne jako pan Reichert, co nějaká spolupráce s panem Vrábelem. Díky, Zdeněk, Praha.
Já se nebráním spolupráci s lidmi, já teda pana Vrábla vůbec neznám, musím říct, blíž osobně ho neznám, jenom vím, že mě tenkrát, ostatně to jsi mi pustil ty loni v prosinci, tak tvrdě mě skritizoval a úplně neadekvátně o mě hovořil ve videu. Jo, jako jo, a pak snad zase nějak otočil a podobně, ale já za sebe chci říct, že v každém případě já budu rád za jakoukoliv podporu SPD. Nevím přesně, co pan Vrábel teďka dělá, a to já jsem s ním ani v životě nejednal, ale v každém případě... Chystá zase nějakou demonstraci. Jo, jako v každém případě platí, že my budeme rádi spolupracovat. Takhle, my rádi budeme, když nás podpoří, když SPD podpoří jakýkoliv občané, a je potřeba, aby jsme hlavně, já jsem jí neskoumal nějaké názory, nějaké bližší názory pana Vrábela, nevím přesně ani, co dělá, jako teďka nevím ani, co dělá předtím, ale v každém případě, jestli chce někdo pomoci proti Fialově vládě, tak prosím o podporu SPD, děkuji. Dobrý večer, pánové, další SMSka. Sleduji vaše příspěvky, se všemi souhlasím, má to své jenže. Jak chcete dosáhnout toho, abyste dosáhli pozitivního obratu v reálu politiky, která tady je? Vždyť vlastenecká scéna je roztříštěná. Jak to realizovat, aby došlo ke změně směru kormidla ve všech sférách našeho života? Díky, Marie. Paní Marie, já vám jenom musím zklamat. O to se pokoušejí lidé už 3000 let. Začal ještě díl možná, začal jsem spoustu skvělých filozofů ve starověku a nikdy se to ještě nepodařilo, protože vždycky ti opozičníci, co chtějí změnu, tak oni, aby byli vůdčími osobnostmi, musí mít ohromné ego. A takoví lidé se neradi podřizují někomu, kdo je schopnější než oni. Takže já se domnívám, že jediná možnost je ve volbách. A tu jsme v roce 2021 propásli, a to mluvím velice slušně. No, je to tak, prostě ta... Právě já mám hrozně rád právě posluchače Svobodného rádia, to je Svobodný rádio, protože všichni jsme lidi, co nás opravdu pálí, ta politika, ty společenský problémy, ten vývoj. A mluvíme o tom tady opakovaně a skutečně Vladimírovi musím dát za pravdu, protože v podstatě, a tady často přemýšlíme v těch pořadech, že jo, i s vámi společně v těch diskuzích, jak voláme si, tak tady voláte a mluvíme o tom, jestli jsou nějaké jiné alternativy toho vývoje, ale skutečně třeba toho politického vývoje v České republice, ale je to pravda, prostě ty volby. V podstatě je to všechno o volbách. Jo, protože já v té sněmovně jsem, dobře, nejsem tam tak dlouho jako pan Stanjura, pan Fiala, premiér, jako pan Benda a další, kteří jsou politice v té sněmovně mnohem díl než já. Ale jako potvrzuje se mi to, že ta hra mezi těma politikama a těmu veřejností je tak prostě tlustá. Oni úplně ignorují v podstatě jako to, co si občané myslí, že jedinou tou možností je skutečně ty volby. A ty, musím říct na rovinu, že my taky pořádáme demonstrace, má to smysl, prostě je to jedna z věcí, kdy prostě potřebujeme vyvinout ten tlak na tu vládu. Ale musím říct, že to, čeho se bojí ti vládní politici, jsou skutečně jen ty volby. Jo, takže je strašně důležitý, aby jsme teďka koncentrovali se k tomu, aby se prostě netříštily ty síly a aby se to směřovalo prostě všechno k té hlavní vlastenecké straně prostě, a aby jsme už pokud možno neudělali chybu, protože ta Fialova vláda, pozor, ta pětikoalice, ona je normálně schopná, ano, já už jsem toho viděl tolik v té politice, že oni za 2,5 roku jsou schopní znova v té vládě být? Ne, že ne? Jako tady to může jako dojít tak, že oni zase bude to pětislepenec a těsně i kdyby 101, protože budou mít obrovskou mediální podporu samozřejmě, jakákoliv vláda, vlastně tuhletu vládu drží skutečně u moci média dneska. No. Česká televize a provládní servery, to jsou ty Seznam zprávy a další, protože takhle zadlužit Českou republiku za rok a půl úplně do řeckého scénáře, takhle prostě zdražit lidem životy. Jo, premiér Fiala neřeší vůbec nic, protože ničemu nerozumí. Je i málo výkonej.
takhle prostě to předvádí včetně korupčníka a všechno. A prostě média nechávají prostě bejt. Tak to je úplně bezprecedentní vůbec jako v historii České republiky. Protože se nám blíží, když chcete na 10 muset končit, tak mám jenom poslední otázku. Dobrý večer. Viděla jsem tiskovou konferenci strany PRO po minulé demonstraci, kde veřejně oznámili, že podali trestní oznámení na ty, kteří měli zet na batohu. Přímo na demonstraci na ně upozornili policii. Děkuji za vaši práci, Hana z Ústí. A přitom tady nemáme žádný zákon, který to písmeno Z zakazuje. Co na to říkáš? Tak zase to vypovídá o tom, tak, jak říkají Angličani. Jako, já nevím, no tak co na to říct, tak jako já bych lidi, kterými jako přijdou na demonstraci, já bych je proaktivně neudával třeba, jo. To ani není v mojí nějaký kompetenci, já si hledím demonstrace a kdo s občanů si tam přijde a s jakými pohnutky, to já nechci hodnotit. Prostě demonstrace máte, demonstrace SPD jsou prostě proti Fialově vládě, ale jako to, že pan Reichl se svými kolegy proaktivně vlastně sleduje a udává demonstranty, kteří mu chodí na demonstraci, no já si myslím, že je to teda jako... Vypovídá to o mnohem. No já si myslím, že to je jako velmi teda jako nechutná informace, nezlobte se na mě. Jako jo, to taky nevěděl, to jsem jako to říkala paní, nebo psala paní. No tak... jako já, jako nehledě na nějaký písmeno, jo, nehledě na cokoliv, jako vůbec, že má někdo sklony vlastně udávat lidi, kteří přijdou na akci, kterou jako sám ten člověk organizuje, no tak to, aby se tam každý teďka z lidí, co tam půjde, tak aby se tady vlastně ještě mělo obavu, jestli na něj někdo tam v davu nečíhá, někdo tady z té strany prozejmě a jestli ho nesleduje, aby ho pak nešel udat, protože něco třeba, já jako, no, takhle mě to překvapuje, já jsem to nevěděl, ale už je to tady opakovaně, tady posluchači potvrzujou, že vlastně pan Reichl tam prostě s těmi svými lidmi udával vlastně demonstrující jako proaktivně, tak to, já nevím, já, mě to teda překvapuje dost, jo, tak jako, já nevím, co na to mám říct, jako, já bych to nedělal, jo, jako, já prostě jsem byl na, já jsem mluvil na x demonstrací, měli jsme tam tisíce lidí, 10 let jsem organizoval spoustu toho, ale já jsem se soustředil na to dát lidem nějakou pozitivní vizi, pozitivní nálet, co budeme dělat, aby ty životy byly lepší, aby jsme šli dopředu Česká republika, aby jsme byli prostě prosperující, fungující stát a že bych měl čas na to, vůbec by mi to napadlo, abych kontroloval prostě oblečení lidí nebo něco a abych si poznamenal ještě nebo řekl někomu, že mají udávat tyto lidi nějakým tam No mě to překvapuje teda, mě to až jako šokuje teda, musím říct, jo. To je přeci jako, než bych řekl šílený, ne trošku, ne? Je to šílený. No, to je jako, a to nemá nic společného s tím, jako vůbec jako, no já nevím, já už jsem se vyjádřil. Jsi rozhozený úplně. Jako vůbec ty informace, co jsem tady zaslechl, vlastně od posluchačů, o tom panu Reichlovi, o tom, proto teda to jsem jako, to jsou opravdu teda mimořádně teda, řekl bych. Si to pamatuj. No, jako tak, opravdu takový jako nemoc pozitivní informace, bych řekl. Je 9:45, my musíme končit. Takže já přeju osobně tomu Okamurovi, aby měl dost síla, vytrvá v té práci, co dělá, nemají to vůbec ty chlapy v té a holky, nebo dámy. V SPD to tam nemají jednoduché. Hlavně, aby se ti nemocní vaši poslanci uzdravili. Já jsem dneska mluvil s Jaroslavem Baštou. Chudák nemůže ani mluvit. Takže se mu taky poslou popřál, takže přeju i tobě hodně zdraví, ať se ti nemusí vyhýbají. No děkuju, takhle, já v každém případě jako nepovažuji, jenom děkuju, že jsi mi
jako s nás komentoval jakoby přátelsky, ale já se rozhodně považuji, že bych to měl těžký. Já bojuju, já neustupuju, já bojuju za program, jo. A naopak jako posluchačům přeju, ať se vám a tu těžkou dobu co nejlépe zvládáte. Na nás se můžete spolehnout. Okamura neustupuje, jako my jdeme za programem, já jdu dopředu, budu bojovat, bojuju, jsem plný energie, vůbec nepovažuji svoji situaci za těžkou a budeme bojovat dál prostě, jo. Volby no, se blíží. Musí na to být nervy, být tam s takovýma lidma, jako já si vůbec, já si žádný problémy nepřipouštím, já jdu dopředu a můžete se na mě, vážené dámy a pánové, plně spolehnout, že já absolutně prostě, já nepřipouštím, to je moje práce a já mám před sebou vždycky, mám před očima, prostě naše voliče mám před očima ty osudy a to, když si s lidma podávám ruku a jdu dopředu a mě v podstatě jako zajímá realizace programu, aby se lidi měli, aby Česká republika šla dopředu, aby prosperovala, aby se lidi měli, aby měli lidi lepší životy a jako co někdo tady z konkurence ve sněmovně paní Černochová nebo spol, jestli tak tam mi tuhle přeci tykala, tam hulákala prostě no, přes celý sál, no. Protože jsem se zastal pana Svobody, že jo, toho olympijského vítěze, no. Protože šikanuje za to, že řekl názor a to neřekl nic špatného ještě. No, jako on ani explicitně nevyjádřil nikomu podporu, Komnetka šikanovala, tak jsem řekl, že by Fiala měl, protože paní Černochová tam prostě porušuje, vůbec tady šikanuje naše olympijského vítěze, který na rozdíl od ní něco dokázal, myslím pro Českou republiku jako celek a výborně nás reprezentoval. Tak jsem říkal, že by premiér Fiala měl zvážit odvolání paní ministryně a ona na mě zařvala přes celý sál, to by se ti líbilo. A já jsem se vrátil k mikrofonu, říkal jsem, paní, my si netykáme, jako nechte si tyto chování hospodskýho psa, jako to si takhle se chováte asi v ODS, ale já si s váma netykám, chovejte se slušně, jsem řekl, takže oni už takhle se arrogantně chovají, arrogantně, přehlíživě, arogance moci, bez špetky slušnosti prostě, jo. No takže, ale mě to nerozhodilo vůbec, já jsem na to už zapomněl jako po 5 sekundách a připravoval jsem si další prostě zákony, připravoval jsem si další vystoupení a další prostě záležitosti, takže já prostě budu bojovat dál a můžete se plně spolehnout. Já jsem jako plný sil. Dnes jsem byl na prohlídce pravidelné, pan doktor mi říkal výsledky krevních testů, říkal, všechno máte v pořádku. Všechno, já jsem říkal, zubnul ještě, právě abych byl co nejvíc ve formě, abych mohl co nejvíc bojovat za ten náš program, takže jako jsem, jako můžete se spolehnout, jo, jako to já jsem plný sil a prostě budu bojovat prostě do poslední kapky za ten náš program, jako jo, to znamená potažmo za naše voliče samozřejmě. Tak to byla závěrečná slova, to bylo Okamury dnešního programu. To bylo, já se s tebou musím rozloučit, protože děkuju. Já musím přidat vysílání dalšímu studiu. Děkuju taky a přeju hezký večer a těším se na příště. Tak se domluvíme potom, si zavoláme. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin to bude tady, bude vám velmi dobře známý Ivan Kratochvíl. Takže s ním budeme povídat o věcech, které nás budou zajímat. Ode mě ze studia je to taky všechno, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.